investičních manažerů jako téma lekcí ve vysokoškolských knihovnách. Určitě znáte citační manažery. Já bych vám jenom teď chtěla říct osnovu té mojí přednášky, o čem vlastně to bude. Nejprve si představíme velmi ve zkratce, co ty citační manažery jsou. Potom bych vám ukázala jeden konkrétní citační manažer, a to citace pro a jeho základní funkce. A potom bych vám ještě řekla, jakým způsobem by se dali využít právě citační manažery v lekcích, v knihovnách pro vysokoškolské studenty, aby ta problematika těch manažerů pro ně nebyla tak složitá a aby si vlastně ten manažer i trošku mohli vyzkoušet. Věřím, že mě slyšíte dobře, že nemáme žádný technický problém. A já bych vás ještě požádala o jednu věc. Prosím tady režii, aby spustila otázku. Mám pro vás jednu otázku, na kterou bych chtěla, abyste odpověděli buď ano nebo ne. Ke konci mé prezentace se dostaneme k tomu, jak se dá využít právě ten citační manažer jako v rámci lekce pro vysokoškolské studenty. A já bych chtěla vědět, jestli ty úkoly, které vám tam ukážu, ty dílčí úkoly, jestli se vám zdají být dobré a jestli byste ocenili, kdybych případně připravila i nějaký takový materiál pro vás, jestli by to bylo pro vás využitelné, abyste měli přímo předchystanou nějakou formu té lekce, když budete pracovat s těmi citačními manažery a budete je vysvětlovat svým studentům. Tak, nyní se posuneme dál. Jsem tady něco zmáčkla jiného. Tak, jako první bych se ráda zmínila o tom, kam patří vlastně ty citační manažery. Určitě víte, že souvisí velmi úzce s citační problematikou a plagiátorstvím, což je vlastně téma, které je často velmi důležité v rámci vysokoškolského studia. A nyní se snažíme, aby i na středních školách už tady tato problematika začala se objevovat. A proto, když dnes si řekneme něco o těch citačních manažerech, tak by bylo dobré, aby ti vaši studenti samozřejmě znali dobře i tu problematiku citování a plagiátorství. To citování zpravidla pro ty vysokoškolské studenty bývá docela obtížné. Když se Martin Krčál ptal svých studentů, co je pro ně nejtěžší při psaní práce, tak zpravidla odpovídali, že právě to citování. Takže je to opravdu pro ně náročná problematika, prolíná se celým studiem, takže opravdu průřezově, ať už studují jakýkoliv obor. A k tomu, aby napsali tu závěrečnou práci, případně i seminární práce, tak samozřejmě tady tohle potřebují. Já bych chtěla ještě říct to, že co se týká těch citačních manažerů, tak se samozřejmě dozvíme, že jsou to pomůcky, které to citování usnadňují. Nicméně, aby studenti byli schopni s tím manažerem pracovat, tak by měli mít určitě základní povědomí o tady té citační problematice. Protože ten manažer je jenom nástroj, který to citování usnadňuje. Nicméně nevyřeší spoustu problémů za studenty, a proto je potřeba, aby alespoň ty základní informace o citování měly. Když se teda teď posuneme dál k citačním manažerům, je třeba si říct, že je to vlastně jedna skupina citačního software. Citační software můžeme, jak jsem tady napsala do prezentace, tak definovat jako soubor nástrojů usnadňující tvorbu bibliografických citací a samotný proces při psaní odborné práce. Zdůraznila jsem tady právě to slovíčko usnadňující, protože, jak jsem řekla už předtím, tak opravdu ten manažer nevyřeší všechno za ty studenty. Je to jenom jakási pomůcka. Chtěla jsem to zdůraznit taky proto, že jsem se dokonce setkala i s názorem, že někde právě nechtějí, aby studenti využívali ten citační manažer, a to právě z toho důvodu, že chtějí, aby studenti citovali sami. Nicméně ten manažer neupírá tady tu dovednost těm studentům. On jim s tím může opravdu skutečně pomoct, ale všechno za ně nevyřeší. Takže proto si myslím, že ten software jako takový je dobrý. Obecně, jak jsem tady ještě napsala, tak do citačního software nespadají jenom citační manažery, ale také generátory citací, což jsou takové jednodušší nástroje, které jenom jednorázově tu citaci vygenerují a vy si ji můžete skopírovat do vašeho dokumentu, kam potřebujete.
Právě lepší variantou jakoby těch generátorů jsou ty citační manažery, které usnadňují daleko více funkcí a kdykoliv se k těm svým citacím můžete vrátit, protože si je uložíte, máte je vždycky k dispozici a prakticky je nestrácíte. No a co ještě jako citační software, se dají označit také citace v katalogu, které můžete nacházet právě třeba v knihovních katalozích, u detailů záznamu a zase buď je můžete jednoduše skopírovat si do svých prací, anebo využít, co se týká konkrétních citací v katalogu od citace.com, tak právě pro kliku, díky kterému dostanete tu citaci do svého účtu v manažeru. To si potom ještě ukážeme v jednom videu. Teď se teda vrátíme k tomu citačnímu manažeru obecně, co to vlastně ten citační manažer je. Jak už jsme si řekli, je to tedy nástroj, který usnadňuje to citování a kromě toho, že má nějaké větší, lepší funkce než ten generátor, tak má spoustu ještě dalších, dá se říct, že externích nástrojů, s kterými právě spolupracuje. Jako první bych tady zmínila to získávání citací. Ten citační manažer samozřejmě umožňuje, že si můžete ručně citace tvořit na základě vyplňování různých formulářů, které ten manažer nabízí. Já budu hlavně mluvit o citačním manažeru Citace Pro, který si potom budeme ukazovat, ale samozřejmě obecně ty citační manažery mají velmi podobné funkce. Takže když budete si ručně vytvářet citace, je důležité vědět, jaký druh dokumentu potřebujete citovat. Vyplníte si ten formulář a následně vám citační manažer vygeneruje citaci na základě zvoleného citačního stylu. Vy tam samozřejmě můžete do toho účtu také získávat tím, že si je naimportujete z jiných zdrojů. To umožňuje ten manažer právě taky. A další položku tady máme jako správu citací. To znamená, že ty citace si můžete opravdu v tom manažeru uchovávat, dávat si je třeba do složek. Ty složky si nazvete podle toho, k čemu právě potřebujete ty dané citace, ať už je to název nějakého referátu, seminární práce, bakalářské práce a podobně. A ty složky potom můžete sdílet i s dalšími uživateli, případně vyučující může vám nasdílet doporučenou literaturu. No a seznamy citací, samozřejmě můžete si vytvářet seznamy citací a vlastně exportovat si je v různých formátech, ať už je to PDF formátu, ve Wordu, v RIS formátu a dalších, abyste si třeba vytvořili seznam knih, které si chcete půjčit v knihovně, tak můžete právě využít tady tu funkci vytvoření toho seznamu. Případně pokud vyučující chtějí doporučit literaturu, zase mohou využít tady tu funkci manažeru. A tady na obrázku také vidíte, že právě že kromě základních funkcí ten citační manažer má také další. A jedno z nich, když zase mluvím o Citace Pro, tak je rozšíření do Wordu. Je to vlastně doplněk do Wordu, který usnadňuje psaní práce. Když vlastně student píše, tak usnadňuje, tak, abych to správně řekla, citování v textu. Takže jednoduše si může vkládat zkrácené citace do textu a následně si vygenerovávat literaturu, kterou vlastně využil, nebo ty zdroje, které využil při psaní práce. To si ukážeme za chvilku na jednom videu. Potom k manažeru Citace Pro patří také rozšíření do prohlížečů. To je taková ikonka, která právě usnadňuje import citací. Ať už třeba z webových stránek nebo z knihovních katalogů, nebo z jakýkoliv Discovery služeb, prostě odkudkoliv, kde se nachází identifikátor ISBN nebo DOI, tak vlastně si můžete pomocí tohoto doplňku naimportovat citaci do svého manažeru. A co se týká dalších nástrojů, tak to už jsem zmiňovala a to jsou právě ty citace v katalogu, díky tomu prokliku té ikonce, která se objevuje v citacích katalogu od citace.com, tak můžete prokliknout zase vedle toho zdroje, který jste si vybrali, a získat citaci tohoto zdroje do svého účtu v manažeru. Zase to bude ukázáno na jednom videu, které si za chvilku pustíme. Tady ještě ukázka toho, s čím vším ten citační manažer vlastně komunikuje, odkud může přebírat ty citace, ať už jsou to teda knihovní katalogy, zdroje Discovery služby, webové stránky, knihkupectví, Wikipédie a tak dále.
Tady ještě, abych teda nemluvila jenom o citace pro, tak samozřejmě existují i další citační manažery, buď jsou zahraniční, nebo třeba české prostředí, buď české, nebo třeba v angličtině. Jsou samozřejmě taky volně dostupné nebo placené. Tady je jenom přehled těch nejzákladnějších, nejběžnějších. Určitě doporučuji vyzkoušet si, pokud budete mít možnost, nebo v rámci své instituce, pokud budete mít možnost zkušební přístupu, určitě si je vyzkoušejte, ať vidíte, jak to funguje, jestli se vám to zdá být hodné právě pro vaše studenty. A opravdu záleží hodně na tom, co komu vyhovuje. Takže můžete si určitě vyzkoušet a sami se potom rozhodnout, který je pro vás nejvýhodnější, nejlepší a pro ty studenty také. Jak jsem říkala, já teda budu mluvit tady o citačním manažeru Citace Pro, který má vývoj a podporu tady v České republice. Má velmi uživatelsky přívětivé a intuitivní rozhraní a samozřejmě nabízí spoustu funkcí, tak jako běžné citační manažery. Nebudu to tady všechno číst, to, co jsem vám vypsala, můžete si to přečíst z té prezentace a je toho samozřejmě daleko víc. Ale na co bych chtěla upozornit, tak je právě dobře zpracovaná ČSN ISO 690, což je vlastně nejpoužívanější norma citační v České republice. Takže na to se můžete právě spolehnout, že v citace pro máte tady ty možnosti, ať už chcete využívat v textu formu odkazování harvardského způsobu nebo číslování v kulatých ranatých závorkách či poznámky pod čarou, tak tam vlastně najdete zpracovanou tu ČSN ISO 690, což nemusí být pravda právě u těch zahraničních manažerů. A tady jsou nějaké další funkce, které citace pro mají. A samozřejmě více se můžete dozvědět ještě na stránkách citace.com. Teď bych vám popsala právě to prostředí toho citačního manažeru. Mám tady jenom takový obrázek, abyste zhruba měli představu, jak to vypadá, ti, co citační manažer pro neznáte. A tady vpravo nahoře vidíte, každý, jak má svůj účet, tak je vlastně přihlášen, je tam vaše jméno, to ozubené kolečko, tady můžete různě se odlašovat, měnit jazyk a tak dále. Pak jsou tady nástroje, kde jsou informace o doplňku, do Wordu, do prohlížeče, nápověda je tam manuál, jak právě s manažerem pracovat, jsou tam takové obecné informace. A toto je vlastně základní prostředí toho manažeru. Toto je můj účet, kde už mám nějaké citace naimportované, takže tady vidíte už tady nějaké záznamy. Jsou to jenom položky, nejsou to citace jako takové. Ty by se nám zobrazily v případě, že na některou z nich klikneme. Jenom abych popsala ještě to prostředí, tak tady vlevo vidíte, že vlastně tady můžete možnost vytvořit. Vytváříte si vlastně různé když potřebujete vytvořit citaci různých druhů dokumentů, tak tady se vám rozbalí právě ty možnosti. Můžete si volit citační styl, jich tam až několik tisíc. A tady jsou potom možnosti, kdy si vytváříte složky, anebo máte položku všechny citace, kde vlastně se nachází všechny vaše citace. Samozřejmě dál potom tady jsou nějaké další ikonky, že si to můžete stáhnout, ty citace, můžete si je první seřadit podle datumu, podle autorů a tak dále, ukládat do složek. Takže jenom, abyste věděli, jak zhruba to prostředí vypadá. A tady nahoře můžete vaše citace prohledávat, anebo je právě importovat díky ISBN nebo DOI. Tady na dalším obrázku, jenom abyste viděli, jak vypadá, když rozkliknu už nějakou konkrétní citaci. Mám tady zvolený styl ČSN ISO 690 autor datum. Pokud je k dispozici obálka knihy, tak se vám tady zrovna načte i obálka knihy, abyste věděli, jak to vypadá. A potom, jak vypadá citace v textu a citace v seznamu literatury dle vlastně využitého citačního stylu. Co je ale důležité, tak vlastně vy si můžete upravit tu citaci, to znamená, tady kdybyste klikli, tak se vám zase rozbalí ten formulář, můžete si tam dopisovat údaje, můžete si to upravovat, protože se může stát, že se právě ta citace naimportuje z nějakého katalogu s nějakými nedostatky, takže opravdu to není neměnné, můžete do toho zasahovat. A co je skvělé, tak každá vlastně ta citace, každý ten záznam má tady možnosti, že si můžete buď dopisovat poznámky, klíčové slova, anotace, můžete si nahrávat soubory k těm jednotlivým citacím. A pokud je dostupný text na Google Books, část textu, anebo obsah na obálkách CZ, tak je tady ten proklik a můžete se na to podívat přímo na tu knihu.
Tak já bych vám teďka pustila dvě videa. Tady to první video každé trvá asi 2 minuty, případně vy si můžete kdykoliv pustit tady z té adresy na YouTube. Na té první uvidíte, jakým způsobem se dají importovat citace do citace pro, do manažeru citace pro. A tam si vlastně uvidíte, jak se to naimportuje z katalogu, souborného katalogu Masarykovy univerzity, případně z Wikipédie. A potom v dalším videu, které vám zrovna pustím, tak tam zase uvidíte, jak můžete ty citace, které si naimportujete do toho manažeru, využít právě při psaní práce, kde budete mít nainstalován doplněk do Wordu a zrovna při psaní práce můžete zkráceně citovat a vygenerovat si použitou literaturu. Takže teďka strpení, pustím vám ty dvě videa, doufám, že se mi to podaří. Tak a první video vám pustím. Nyní si ukážeme, jak můžeme do svého účtu v manažeru Citace Pro naimportovat citace. V prvním případě využijeme import pomocí nástroje, který je součástí některých knižních katalogů. Jedná se o službu s názvem Citace v katalogu, kterou můžeme využít například při vyhledávání v souborném katalogu Masarykovy univerzity. Vyhledáme si požadovaný zdroj. A klikneme-li na detail vybraného záznamu, vidíme zde dole také citaci tohoto dokumentu a po kliknutí na ikonu Citace Pro se nám záznam přenese do našeho účtu v manažeru Citace Pro a zde s ním můžeme dále pracovat. Importovat citace zdrojů můžeme také z Wikipédie. A to pomocí doplňku do prohlížeče k manažeru Citace Pro, který jsme si nainstalovali do lišty. A jedná se zde o tu oranžovou ikonu vpravo nahoře. Po kliknutí na ní se prohledá zobrazená webová stránka a vedle všech ISBN a DOI identifikátorů, které se na stránce nachází, se zobrazí ikona Citace Pro. Zde máme zdroje. Klikneme na ikonu a pak už si jen vybereme zdroj, který by pro nás mohl být zajímavý. Tady například tento POI. Klikneme na ikonu vedle vybraného zdroje a citace se nám přenese do našeho účtu v manažeru Citace Pro, kde opět můžeme dále s záznamem pracovat. Tak a ještě to jedno video vám pustím, které se zaměřuje na Word. Pro citování přímo při psaní práce můžeme využít doplněk do Wordu, který je propojen s naším účtem v citačním manažeru Citace Pro i hned po přihlášení. Pokud jsme v záložce Citace Pro, vidíme menu. Zde jsme již přihlášení a nyní chceme-li ocitovat převzaté myšlenky, jednoduše k ním vložíme zdroj, a to tak, že tady vlevo je možno vložit citaci. Vybereme zdroj, dáme vložit a následně můžeme zdroj také upravit, například dopsat číslo strany, odkud informace pochází. A stejným způsobem pokračujeme i s dalšími citáty. Pokud se jedná o parafrázem neboli nepřímou citaci, vložíme sem zase zdroj, ale nyní již není nutné, aby ve zkrácené citaci byl autor, proto zase citaci upravíme tak, že dopíšeme si tedy strany, pokud víme, ale co je důležité, potlačíme autora a zároveň název, aby nám tam neskočil. A uvidíme už jenom rok a stranu, odkud citát pochází. Poslední znovu si ukážeme vložit citaci, vyberu zdroj, dám vložit a vloží se mi zkrácená citace. Následně, pokud chci vložit použitou literaturu, tomu slouží zde možnost vložit použitou literaturu a veškeré citace
tvořit bibliografii. Tak já poprosím teď režii, aby nám přišla vrátit zpět. Možná momentíček. Tak super, máme to zpátky. Tak můžeme pokračovat. Tak. Takže videa jsme viděli a teď ještě bych se zmínila o tom, na co třeba je myslet, když právě vaši studenti budou využívat citační manažer, nebo abyste jim vlastně řekli, když už teda budou mít nějaké základy, samozřejmě citování, té problematiky plagiátorství a budou chtít využívat nějaký citační manažer, tak opravdu zdůrazňovat to, že jsou to skutečně nástroje, které nejsou úplně dokonalé. A proto je potřeba myslet na spoustu věcí a opravdu s tím takhle i pracovat. Já jsem tady napsala jenom pár nějakých základních, aby bylo jasné, co třeba se tam může vyskytnout. Určitě běžně studenti neví, že třeba identifikátor ISBN se v České republice vlastně připisoval až po roce 89. A proto třeba citační manažer, konkrétně náš Citace Pro, může hlásit, když tam někdo si zadá citaci nějakého zdroje, který byl starší třeba z roku 72, takže ta citace není správně, protože tam chybí ISBN, tak je potřeba myslet na to, že pokud ten dokument ISBN nemá, takže prostě není ho kde vzít a ta citace je správná i bez toho. Takže já jsem tady napsala jenom pár takových věcí, na co je třeba upozornit. Možná je dobré právě, aby si i studenti četli nápovědu, třeba konkrétně u citačního manažeru Citace Pro, protože tam se právě dozví spoustu tady těchto věcí, že je třeba potřeba odstraňovat SRO v případě, že se objeví u vydavatele a tak dále. Pokud se jedná právě o ten import těch záznamů, které si v tom manažeru mohou naimportovat díky třeba ISBN, tak protože se tady ty záznamy berou z různých třeba katalogů nebo z různých zdrojů, tak opravdu záleží na té kvalitě těch dat. Takže se může stát, pokud je to někde špatně uvedeno, takže se to naimportuje takhle i do toho manažeru a proto si to ten student musí sám upravit. Takže nespoléhat na to stoprocentně, ale určitě to právě to citování může usnadnit. A co bych chtěla ještě říct právě k tomu, k té položené otázce, kterou jsem vám dala i na začátku a co bych vám teď chtěla vlastně říct, jak se dá ten manažer využít ve výuce. Pokud pořádáte nějaké informační lekce právě na toto téma, ať už citování, plagiátorství, využívání citačního manažeru, tak je určitě dobré, pokud máte na to ten čas, když se zaměříte jenom na ten citační manažer, tak je dobré, aby určitě ti studenti už přišli s tím, že znají tu problematiku citování a plagiátorství. Je potřeba si na začátku vlastně zjistit tu jejich teoretickou znalost, ať už jenom orientačně dotazem, jestli ví, o co jde, jestli se s tím už setkali třeba na střední škole, protože spousta těch studentů přichází z těch středních škol zatím ještě nedostatečně informovaná o tady těchto věcech. Takže dobré určitě tu lekci rozdělit na nějakou teoretickou část, kde budete zjišťovat úroveň tady těchto znalostí. Pokusíte se znovu vysvětlit a zdůraznit tu důležitost správného citování, k čemu je to dobré, protože v zásadě ještě studenti neví proč, tak proč by to dělali. Takže důležité opravdu jim vysvětlit ten důvod. Potom představit ten manažer, co vlastně umí, k čemu to slouží, protože mám pocit, že někdy, když se řekne citační manažer, tak studenti někteří, aspoň ti na začátku, prváci, vůbec třeba netuší, o co se jedná a možná to zní docela děsivě, to slovo a komplikovaně, takže určitě jim vysvětlit, že je to jednoduchý nástroj, kterým může to citování usnadnit, takže zase vysvětlit, jaké jsou druhy, co můžou využít, jaké to má funkce, popsat jim to prostředí. A pokud to možnosti dovolí, tak určitě se zaměřit na praktickou část. Často si myslím, že právě kvůli těm časovým možnostem, a je to škoda, tak probíhá to v těch lekcích tak, že se možná jenom ukáže, vysvětlí, že něco takového je a že je to k dispozici třeba v rámci té dané vysoké školy. Nicméně pokud ten čas máte a ty možnosti jsou a ti studenti mohou sedět u počítačů a psát, vyzkoušet si tady tyhle věci, tak je dobré udělat nějakou praktickou část. Já jsem vymyslela třeba konkrétně na náš citační manažer
citace pro nějaké takové dílčí úkoly, které by mohly právě těm uživatelům pomoci v tom, aby začali ten manažer využívat. Protože ono, když jim to všechno ukážete, ono je to strašně pěkné, je to pro ně možná zajímavé, ale když si to v tu chvíli nemohou ohmatat, tak možná, že právě potom na to zapomenou, už se jim do toho nechce. Takže možná je fajn zkusit s nimi si ten účet zrovna založit a vyzkoušet si alespoň nějaké ty základní funkce, jako vytvořit složku, vygenerovat citaci, naimportovat z katalogu, protože vlastně potom zjistí, že je to skutečně jednoduché a že se jim to může hodit a že to můžou skutečně využívat. Takže tady jsem vám vypsala na té prezentaci aspoň nějaké ty základy, na jaké vlastně oblasti se můžete zaměřit, co se týká citačního manažeru Citace Pro. A pak bych vám tady ještě ukázala takové dílčí praktické úkoly, které jsem vytvářela pro jeden kurz, kde vlastně vidíte, samozřejmě jsou to vytrhlé z různých těch fází, takže nenavazuje to nějak na sebe, ale opravdu jednoduše. Tady třeba vygenerujte citaci těchto dokumentů dle ISBN a zařaďte je do složky. Je dobré jim třeba říct, vytvořte si složku dokumenty z ISBN, elektronické články a tak dále, nebo psychologie, co vás napadne. A aby si to vlastně zkoušeli už zařazovat a vyzkoušeli si přímo v praxi to fungování toho manažeru na něčem takovém, aby to jim usnadnilo práci, když budou potom doma psát tu svoji diplomovou práci nebo případně seminární. Ono je to docela i takové zajímavé, když třeba konkrétně tady, jak jsem dala ten úkol, ať si vygenerují právě citace těchto dokumentů z ISBN, že oni vlastně netuší, co je to za knížky nebo co je to za dokumenty a až si to vygenerují, tak vlastně zjistí, je to pro ně takové překvapení, co to vlastně vůbec je. Nebo si řeknete vaše instituce, ať už je to městská knihovna nebo ve vašem případě předpokládám, že univerzitní, tak si můžete naimportovat právě z té vaší z toho vašeho katalogu nějaké dokumenty, které třeba můžou být i zároveň literatura, kterou byste jim chtěli doporučit, jo? Že tady tímto způsobem jim vlastně doporučíte literaturu, oni si to ohmatají, už budou vědět, že něco takového slyšeli a může se jim to do budoucna hodit. A potom zase i to citování ve Wordu, kdy já jsem taky připravila třeba dokument, byly tam vlastně citáty, někde byly i parafráze, nahoru na té stránce jsem napsala ty zdroje a vlastně pak jsem chtěla po těch lidech, aby ty krátké pasáže ocitovali. A kolikrát tam vlastně ani nebylo napsáno, co se k čemu patří, který zdroj ke které pasáži. A právě to bylo pro ně i zábavné, zajímavé, že vlastně si tu pasáž museli přečíst a museli uhodnout, z jakého zdroje by to asi tak mohlo být. Takže dá se to udělat zase i trošičku takovou hravější a zajímavější formou. Tak, to je teda k těm dílčím aktivitkám a myslím, že za chvilku už nám čas vyprší. Já bych se teďka chtěla zeptat vás, jestli máte nějaké dotazy k tomu a určitě bych ráda věděla potom odpověď na tu otázku, kterou jsem vám na začátku položila. Mě teďka tady někde zmizel ten čtvereček, takže nevidím, v jaké to fázi, jestli jste odpověděli. A jestli myslíte, a tak tady už to vidím, takže 50% znamená tady odpověděl, že by se vám nějaké takové předpřipravené materiály s konkrétními úkoly na citační manažer tedy hodily. Pokud můžete, určitě ještě hlasujte a napište si tam, odklikněte, jestli ano nebo ne. A pokud máte ještě nějaký dotaz, určitě se mě můžete zeptat, ráda vám odpovím. Já jsem to možná vzala už potom tak rychleji, aby jsme nezdržovali potom tu další přednášku, ale určitě si myslím, že je dobré, co se týká potom těch praktických hodin, tak abyste i přesto, že je to možná takové trošičku jakoby vodění těch studentů za ručičku, ale pokud máte opravdu ty možnosti a ti studenti si můžou třeba přinést ten svůj notebook, kde můžou si nainstalovat i ty doplňky, mají založený účet do nějakého manažeru, tak určitě je to dobré s nimi aspoň trošičku vyzkoušet, aby v tom nezůstali sami. I přesto, že třeba když mluvím teď konkrétně o našem intuitivním velmi manažeru Citace Pro, tak i přesto, že k tomu máme i návody, budeme připravovat nějaké další krátké videa na konkrétní funkce, aby to bylo přece jenom lákavější a jednodušší pro ty studenty, tak určitě je fajn, když si to můžou i s váma v té lekci zrovna vyzkoušet,
a případně od vás získat nějaké další informace, mají se koho zeptat a nemusí sedět a studovat nějaký manuál. To možná někteří ti studenti právě se říkají, že se nechtějí zdržovat tím, aby se učil nějaký manažer, a proto si teda vytvoří ty citace nějak sami, ale přitom ten manažer by jim mohl opravdu velmi pomoci s tím, že už jim stačí potom jenom ty citace si konkrétně nějakým způsobem upravit. Takže jsem ráda, že jste mi odpověděli na tu otázku. Dívám se, že 80% není vás tady teda mnoho, ale většina z vás by teda určitě byla ráda za nějaké konkrétní úkoly na funkci toho citačního manažeru. Takže jsem ráda, děkuji za tady tuhle zpětnou vazbu a pokusím se i něco vymyslet, asi něco v tom duchu, tak jako jsme s Martinem Krčálem vydali knihu Naučte se citovat, kde byly vlastně i výukové aktivity pro výuku citací a plagiátorství, tak bych se pokusila vytvořit i nějaké takové návrhy do těch informačních lekcí zaměřených na citační manažer, abyste mohli využít i ty aktivitky. Tak nevím, myslím, že už bychom měli asi končit. Takže pokud nemáte žádné dotazy, jestli vás něco ještě zajímá. Tak já vám určitě děkuju za pozornost a jsem ráda, že jste si našli čas teď odpoledne a že jste se zúčastnili mojí přednášky. A v případě jakýchkoliv dotazů mě určitě neváhejte kontaktovat, ráda vám odpovím, pokud budu vědět, tak určitě nebude problém. Takže děkuju vám moc krát a přeji hezký zbytek odpoledne. Naschledanou.
Pěkný den, milí účastníci. Mé jméno je Dagmar Chytková a pro dnešní webinář jsem si připravila téma myšlenkových map. Ten webinář se bude věnovat myšlenkovým mapám v knihovnách, je zejména určen pro učící knihovníky, ale věřím, že ji využijí i ti, kteří neučí a potřebují třeba plánovat určité věci v knihovně. Já se myšlenkovými mapami zabývám už několik let, řekněme tak 8 až 10. A během těch let jsem nastřádala mnoho zkušeností, jak s myšlenkovými mapami pracovat a jak třeba postupovat, jaká pravidla lze porušovat, naopak, která je vhodné dodržovat. To všechno bych vám dneska zkusila říct během těch půl hodiny. Ať budete mít nějaký dotaz, pište do chatu, já vám to postupně budu odpovídat. Tak, podíváme se vůbec na ten úvod k myšlenkovým mapám. Možná jste už o myšlenkových mapách slyšeli, je mnoho knih, mnoho různých seminářů na myšlenkové mapy. A ta mapa, kterou vidíte právě na prezentaci, je takovou tou nejtypičtější mapou, která začíná uprostřed, nějakým způsobem se větví až do nějaké třeba čtvrté úrovně. Vidíte, že tam jsou nějaké barvičky, obrázky a podobně. To je taková mapa, která je opravdu nejtypičtější, když si zadáte do vyhledávače myšlenková mapa, vyjede vám spoustu podobných obrázků. Důležité je však zmínit, že ne vždycky musí mít mapa takovouto podobu, což si ukážeme za chvíli. Důležitým aspektem je fakt, že to, co je nejblíže tomu středu, jako je například u této mapy ta vizualizace, hra, meditace, cvičení a další prvky jsou jakoby ty nejdůležitější kategorie, to ta nejdůležitější myšlenka, to, co chceme rozvíjet, jakou myšlenku chceme rozvíjet dál. A postupně se potom ta hlavní větev, ta, která je nejtlustější, větví do těch dalších myšlenek a postupně se rozvíjí. Mapy hodně pracují s asociacemi, s kreativitou, ale zároveň i s kritickým myšlením. Proto nemůžeme říkat, že mapa je jen kreativním nástrojem nebo jenom nástrojem pro kritické myšlení. A tato její výhoda, to, že pracuje vlastně s celým myšlením, umožňuje pracovat pak v knihovně v různých fázích. To znamená například plánovat tu lekci, ale použít tu mapu například i v průběhu lekce nebo na konci, mít to jako metodu výuky nebo jako třeba podklad pro prezentaci. Ty mapy můžou být opravdu různorodé, když se podíváte, tak může být kreslená rukou, může být velmi barevná, může být velmi jednoduchá, kdy těch větví není mnoho, ale i tak tomu člověku může pomoct, protože pomocí šipek si ujasní nějakou důležitou myšlenku, nějaké propojení, souvislosti. Mapa může být i hodně kreativní, může mít spoustu obrázků, barviček a opravdu působí, jak kdyby maloval třeba umělec a přesto to pořád je myšlenková mapa. Může být velmi hravá, zejména třeba pro děti se hodí malovat na barevných papírech, používat mnoho obrázků a ne příliš dodržovat všechna pravidla, která můžete si načíst například v různých knihách nebo na internetu, porušovat celou třeba strukturu a i přesto to bude fungovat podobně jako myšlenková mapa. Když tady se podíváte třeba na tento příklad, tak ne všude vidíte to klasické větvení, ne k každému slovu vede větev. Nedodržuje to tady právě třeba pravidla toho, že všude musí být jenom třeba jedno slovo. Vidíte, že třeba u toho plánu vpravo jsou nějaké odrážky, které jsou typické pro lineární myšlení a vůbec to není nelineární jako myšlenkové mapy. Přesto to funguje a lze to považovat za nějaký druh myšlenkové mapy. Mapy můžou být kreslené i na počítači, existuje spousta softwarů, o těch třeba někdy jindy. A můžou být samozřejmě i černobílé, což uvidíte i za chvíli, když uvidíte moje naskenované myšlenkové mapy. Toto je jedna z map, která ukazuje, že i černobílá mapa může velmi dobře fungovat, když potřebujete velmi rychle zjistit třeba, pro co se rozhodnout, nebo najít nějaký problém a vyřešit ho. Potřebujete opravdu něco rychle napsat, tak není potřebné malovat si tam obrázky nebo používat různé barvičky. Opravdu stačí bílý papír a jedna barva, nějaká fixka, tuška a můžete hnedka přijít třeba na nějaký problém. Mapy můžou být samozřejmě i velmi komplexní, velmi složité a i větší než třeba to, kterou vidíte právě na tomto obrázku. Každopádně
To všechno, co jste teď viděli na ty ukázky těch myšlenkových map, jsou jenom jedny z mnoha možností, jak myšlenková mapa může vypadat. A vůbec se nenechte mást tím, že třeba v knihách Tonyho Buzana najdete nějakých 7 bodů, jak postupovat při tvorbě myšlenkové mapy, kdy on říká, používejte obrázky, pište slova na větev, větve dělejte křivé a podobně. Časem zjistíte, že různá témata vám dávají možnost tu mapu kreslit i trošičku třeba jiným způsobem a budete vlastně na rozhraní toho, že to, co vlastně budete zapisovat, už bude částečně myšlenková mapa, ale částečně to bude třeba už nějaké skečování, nějaký zápis myšlenek, které pak navzájem třeba propojíte různými linkami, šipkami, dalšími obrázky, symboly a podobně. A každý z vás si určitě časem vytvoří nějaký svůj koncept, který mu bude fungovat. Následně bych vám ukázala právě nějaké své mapy, abyste viděli, že ne každá mapa musí vypadat tak, jak jste viděli v těch předchozích. To znamená, jakož by dokonalá, barevná, křivá a rozpracovaná. Já bych vám ukázala příklady toho, jak pracovat právě s myšlenkovými mapami v knihovnách. Tady jsem vypsala několik bodů, které mě napadly a které jsou takové nejužitečnější právě pro učící knihovníky. Od nějakého plánování lekce nebo třeba i tvorbě nějakého celého vzdělávacího konceptu knihovny. A zároveň i třeba toho, jak využít myšlenkové mapy přímo na lekci, jak je využít třeba na začátku lekce jako nějakou evokační metodu a zjistit, co vlastně vůbec ti účastníci o tom tématu už vědí, nebo třeba naopak na konci lekce jako nějakou evaluační metodu a podobně. To všechno si teď ukážeme a zjistíme tedy, jak na to. Úplně to nejzákladnější, pro co je vhodné myšlenkovou mapu použít a čím byste mohli začít, je pro plánování lekce, případně pro tvorbu celého vlastně obsahu celé jedné lekce od začátku až úplně do jejího konce. Se vším všudy, to znamená jak obsah lekce, tak i třeba nějaká ta forma a plánování toho, jak postupně na té lekci budete pracovat třeba s různými metodami, materiály a i s těmi účastníky a specifikování třeba té cílové skupiny. To, co vidíte na pozadí, je obrázek, kdy jsem si plánovala seminář o paměťových technikách a potřebovala jsem si rychle ujasnit myšlenky, co všechno bych na tom semináři chtěla říci a zároveň, co všechno můžu vůbec stihnout během té chvilky, kterou jsem na ten seminář měla. Takže jsem si začala rozpracovávat to, co mě nejdřív napadlo, napsala jsem si hlavní větve, to znamená, že řeknu lidem, co si nejrychleji mozek pamatuje, jaké máme bloky třeba v paměti, co nám brání si třeba něco zapamatovat, jaké existují různé paměťové techniky. A to všechno jsem si takhle začala postupně rozpracovávat, rozvětvovávat do dalších a dalších větví. A až jsem to měla trošičku ujasněné, tak mi začíná naskakovat třeba nové a nové myšlenky, nová třeba slova, která jsem si psala třeba po krajích, jako vidíte třeba u koncentrace, to soustředění, nebo ty 3 principy, které mě napadly jako první v té levé větvi vlevo nahoře, ale následně mě napadly, že patří i vlastně pod ty techniky, že spoustu těch principů se prolíná, tak se si tam udělala šipku. A tímto způsobem jsem postupovala a plánovala si tu lekci vlastně od nějakého středu až úplně po ty kraje, kde jsem nejdříve přidávala jedno slovo, až postupně mi ta mapa narůstala. Je dobré si uvědomit to, že při tom plánování té lekce, kdy ještě třeba úplně přesně nevíte, jaký bude postup, co všechno na té lekci budete říkat, je uvědomit si, že ta mapa, ta první, kterou nakreslíte, nebude možná ta poslední. Možná budete těch map muset nakreslit třeba 5, než vám z toho vyjde ta lekce úplně dokonalá. A budete muset škrtat, ale berte to jako výhodu, protože čím víc mapě škrtáte a předěláváte větve do jiných větví, přidáváte slova, ubíráte slova, tak to všechno značí to, že právě o tom tématu přemýšlíte a že vás ta mapa vede k tomu cíli. Samozřejmě, i když to neuděláte a hned na poprvé se vám to povede, tak je to také dobře. A sami zjistíte, jaký způsob toho plánování vám nejvíce vyhovuje. Úplně podobným vlastně příkladem i postupem je potom plánování vůbec toho, co chcete říkat. A když by to nebyl takový ten typický workshop, kde spíše s tím už tady třeba na něčem pracujete, ale máte tam určitý čas, kdy opravdu spíše přednášíte a potřebujete jim u celém celku něco přednášet, sdělit nějaké znalosti,
tak se vám může myšlenka mapa hodit jako nějaký podklad pro to, co potřebujete říci. Určitě víte, že když byste si vzali papír A4, kde budete mít odstavce, věty i třeba odrážky, tak při tom mluvení, při té přednášce si málo kdy dokážete přečíst celou větu a navazovat na to, co povídáte. Ta myšlenková mapa vám umožní vlastně jít krok po kroku to, co potřebujete říct si podle těch hlavních bodů, podle toho, co máte na těch hlavních větvích, tak víte, že se pořád orientujete a nestrácíte a neodbočujete od tématu. A zároveň to, že na té mapě vidíte vždycky jenom jedno slovo, případně nějaké sousloví, že to nemáte ve větách, tak vám to velmi umožňuje mluvit a stále mluvit a zároveň si číst, co v té mapě máte napsáno. Protože mozek dokáže pořád mluvit a udržet tu myšlenku a zároveň jedno, dvě slova přečíst, aniž by kdokoliv poznal, že čtete něco jiného, už třeba k nějakému tématu, na které chcete navázat. Což je velmi dobré a působí to potom velmi profesionálně. Více než když přestanete mluvit a takhle mluvíte a najednou uděláte stopku a takhle někde čtete a přemýšlíte, kde vlastně teda v té velké A4 je ta věta, na kterou chcete navázat a jak to má pokračovat. Ta myšlenková mapa, kterou vidíte na pozadí, to je vlastně plán toho, jak vůbec prezentovat, takže to prezentace o prezentování. A je to vlastně nápad toho, jaké třeba emoce do prezentace přidat, jaké jsou zásady, jak postupovat při prezentování. A už jste si možná všimli, když ta prezentace tady tak dlouho už visí, ta myšlenková mapa, že to není úplně právě ta typická myšlenková mapa, že to nerespektuje všechna ta pravidla, že tam nejsou žádné tlusté větve a že tam je spousta věcí, které ani nejsou součástí té myšlenkové mapy, jako vlevo na vrchu jsou nějaké tři šipky, nějaké tři myšlenky, vlevo dole je také úplně něco zvlášť, vpravo na vrchu je tam taky nějaká myšlenka dopsaná. Vůbec se toho nebojte a do myšlenkových map to také zapojujte. Přidávejte po okrajích, cokoliv vás napadne a když nevíte zrovna, kam to v té mapě dát, pište si to po okrajích nebo používejte ty klasické postitové papírky odlepovací a nalepte si je po okrajích té mapy a postupně třeba do té mapy přidáte nebo až budete kreslit druhou verzi mapy, tak tam můžete třeba to z těch papírků přepsat, až vám bude jasněji, kam to do té mapy dávat. Takže opět příklad toho, že ta mapa nemusí mít všechna ta pravidla, nemusí vypadat opravdu jakoby, řekněme, dokonale, tak jak to třeba najdete na internetu. Tady je druhý příklad toho, jak může vypadat nějaký podklad pro přednášku. Tady jsem si chystala povídání o kritickém a kreativním myšlení v informačním vzdělávání a snažila jsem se udělat tu mapu co nejjednodušší, abych tam měla opravdu jenom ta nejklíčovější slova a abych si mohla hlídat při tom mluvení, že jsem opravdu na nic nezapomněla. To znamená, že když povídám o myšlení, že budu vědět, že mám zmínit kreativitu a kritické myšlení, když budu mluvit o formách vzdělávání, tak abych nezapomněla třeba na blended formu a mám tam i nějakou šipku, která zase spojuje ty myšlenky dál. A úplně co nejjednodušší formou, nejjednodušším znázorněním vlastně v té myšlenkové mapě si můžete hlídat, že ta přednáška vám plyne tak, jak jste si to naplánovali. Něco složitější mapa, kterou nedoporučuji úplně začínat, ale velmi se vám to bude hodit, je tvorba nějaké vzdělávací koncepce v knihovně. Většinou je to třeba na začátku nějakého pololetí nebo na začátku roku, kdy potřebujete vymyslet vůbec jakoby celou koncepci toho, jak informační vzdělávání bude v knihovně probíhat. A nemusí to být ani informační vzdělávání, může to být vlastně koncepce čehokoliv, kdy u té mapy můžete tuto koncepci naplánovat. A zároveň do této mapy pak můžete i zahrnovat i třeba různé metody práce, jak budete s těmi uživateli pracovat. To mapu, kterou vidíte na pozadí, není úplně mapa pro plánování koncepce té knihovny. Každopádně, když budete chtít plánovat opravdu jakoby nějaký ucelenější blok, třeba pololetí nebo třeba celý rok, jak by to v té knihovně mohlo probíhat, tak doporučuji začít jednoduchou mapou, kde si vezmete ten celek, napíšete si ho doprostřed té myšlenkové mapy a nebudete tu mapu větvit maximálně až tak do druhé úrovně a dál nepůjdete, protože je to velký projekt a tady tu první mapu si ponecháte jako podklad pro rozšíření dalších myšlenek. A
Ty jednotlivé myšlenky, ty hlavní, které tam máte v té první, druhé úrovni, potom budete rozepisovat v dalších myšlenkových mapách, které budou takovým jakoby pod mapami té hlavní myšlenkové mapy a budou vám vznikat třeba desítky myšlenkových map, které budou souviset s těmi hlavními myšlenkami, které jste si napsali na začátku. A nebojte se toho, že opět budete mnoho škrtat a měnit, když plánujete a je to něco, co si potřebujete teprve ujasňovat, tak se bude často stávat, že budete škrtat a těch map bude vznikat mnoho. A velmi dobré je potom zahrnout do toho samozřejmě i více do lidí, pokud neplánujete koncepci jenom vy sami, ale více do lidí v knihovně, tak mapa může samozřejmě fungovat i velmi dobře týmově. Z začátku je dobré vzít si opravdu velký papír, třeba flipchartový, a kreslit společně do té myšlenkové mapy. A až budete mít trošku tu koncepci ujasněnou, tak si vám to nějaký zajímavý online třeba nástroj nebo nějaký desktopový nástroj, který je pro myšlenkové mapy a je hlavně určený pro týmovou spolupráci. A ty dílčí kroky, které už tam budete měnit, si tam můžete zapisovat do té mapy, kterou si navzájem nazdílíte a budou ty kroky snazší, protože se nebudete muset po každé scházet, ale budete na tom třeba kolaborovat online a bude vám to vlastně lépe plynout ta práce. Podobně ty metody práce je dobré si rozplánovat nejenom ten obsah, ale i třeba přemýšlení nad tím, jakými metodami můžete s těmi účastníky nebo s těmi uživateli pracovat. A to je třeba ta mapa, kterou vidíte na pozadí, říct si, co všechno bych mohla změnit, co můžu udělat jinak, jaká je ta cílová skupina a co mi ta knihovna umožňuje, co mi umožňuje ten prostor, co mi umožňují technologie a naplánovat si právě pomocí tady odpovědi na tyto otázky, co všechno tady mohu udělat a změnit a jakými metodami mohu pracovat. Koukneme se dál. Ta myšlenková mapa, kterou vidíte na pozadí, může sloužit jak evokační, tak i jako evaluační metoda. Představte si, že jste povídali o mozku a jaký má mozek třeba vliv na učení, jak si mozek věci pamatuje. A chcete, aby na konci si ti účastníci toho třeba té přednášky nebo toho workshopu napsali, co si všechno zapamatovali. Existuje na to spousta metod, jak si vlastně ověřit, že pochopili to, o čem jste mluvili, nebo co jste na tom semináři dělali. A jedna z těch metod, jak si to ověřit, je právě myšlenková mapa, která umožňuje vlastně podívat se v rychlosti na to, že jsme pochopili ty hlavní myšlenky, které jsou v těch hlavních větvích. Tady to třeba jsou ty mnemotechniky, mozek, paměť a učení. A že ke každému tomu tématu si někdo rozpomenul, co k tomu spadá. Jako evaluační metoda to může sloužit samozřejmě jako individuálně, kdy si každý sedne a kreslí si svou myšlenkovou mapu, anebo může vlastně sloužit i k tomu, že se vezme třeba opravdu zase velký papír, flipchartový, a všichni hromadně na tom semináři se snaží vzpomenout, co všechno se tam dělo a co jim uvízlo v paměti a vytvoří se taková kolektivní velká myšlenková mapa zhrnující to, co jste vlastně na tom semináři udělali. Jako evokační metoda to může sloužit ve chvíli, kdy bude třeba rozebírat nějaké složitější téma a ta skupinka je pro vás velmi nová. Je to někdo, kdo tam třeba přišel jednorázově nebo tu skupinku moc neznáte a chcete si ověřit, co o tom tématu už ta skupinka ví a vy jste nemluvili třeba k někomu, kdo už v tom je znalý nebo naopak třeba o tom vůbec nikdy neslyšel a vy nezačali mluvit velmi profesionálně. A jako evokační metoda pak slouží k tomu, že si třeba vezmete opět nějaký velký papír nebo třeba budete kreslit mapu na nějakou tabuli. A budete se pomocí nějakých otázek, diskuze a třeba pomocí i nějakých her doptávat, co všechno o tom tématu vědí. Ale samozřejmě to nesmí spočívat v tom, že řeknete tak, a co víte o mozku, a co víte o učení, ale budete klást nějaké zajímavé otázky, které se vlastně toho tématu týkají. A už součástí té evokace může být jakoby mírné uvedení do té problematiky, kdy budete už něco vysvětlovat, ale zároveň se s nich budete snažit dostávat ty informace i od nich, protože většinou na tom semináři budete mít vždycky někoho, kdo o tom tématu už něco ví a nebude to jeden člověk. A je dobré nějakou evokací na tom semináři začít. Tady je druhá ukázka. Je to zase myšlenková mapa, která může být jak evokační nebo evaluační metoda, kdy v myšlenkové mapě je zhrnuto toho, co je to vlastně myšlenková mapa. Takže si můžete představit, že to byl třeba seminář o myšlenkových mapách, jak kreslit myšlenkové mapy. A já bych na konci dala účastníkům prázdný papír a mě tedy pomocí myšlenkové mapy napíšou, co si všechno zapamatovali a
co jim uvízlo v paměti. Abych uvedla, jak s tím pracovat dál. Často se může stát, že nebudete mít na to dostatek času, ale doporučuji si na to vyhradit minimálně aspoň 5 minut na konci, kdy si ty myšlenkové mapy jako tu evaluaci vezmete a postupně s těmi účastníky proberete, co se tam třeba nejčastěji vyskytuje, případně jaké chyby se tam nejčastěji vyskytují a co jim tam chybí a vypovažujete za důležité, aby neodcházeli s tím, že si sice nakreslili myšlenkovou mapu o tom tématu, ale vy byste jim neřekli, jestli je dobrá nebo špatná. Takže nezapomeňte minimálně 5 minut na to zhrnutí. Velmi dobré je použít myšlenkovou mapu jako paměťovou techniku nebo jako techniku pro vyvolávání informací z paměti, což právě třeba i ta evokační mapa. Velmi dobře slouží studentům, kteří, když tuto techniku poznají, tak zjistí, že si mnoho informací zapamatují velmi rychle a snadno. Způsobuje to právě to, že do té mapy zahrnují obrázky a barvy. Takže u myšlenkové mapy, která slouží pro to, aby si někdo něco zapamatoval, je dobré ty barvy a obrázky používat. U ostatních map to tolik není potřeba, ale tady opravdu na ty barvy klaďte důraz. Tady vidíte třeba mapu, která zhrnuje českou literaturu v 19. století, takové složité téma, které má málo kdo rád, Rouchovce, Lumírovce a ty spory mezi nimi. A to, že třeba Josef Václav Sládek byl chvilku u Lumírovců, pak byl Rouchovec a děti to třeba máte. A to, aby to děti rychleji pochopili, je vlastně ten důvod, proč je to zakreslené v myšlenkové mapě, kde můžete pomocí různých šipek znázornit právě ten přechod, jak vidíte u toho sládka, vlevo uprostřed asi. A podobně, jak můžete vidět uprostřed dole, je znázorněn třeba spor mezi časopisy Lumír a Osvěta. Podobně můžete vlastně různé spory a souvislosti znázorňovat různými symboly. Velmi oblíbené jsou samozřejmě šipky, ale čím víc symbolů si vytvoříte, tím je to potom lépe zapamatovatelné. Mozek má rád obrázky a zapamatuje si je rozhodně více než slova. Nejjednodušší je začít obrázky úplně jednoduchými, jako jsou třeba různé smajlíci, je vyjadřování různých emocí pomocí smajlíků a přecházet až po ty nějaké složitější obrázky, znázorňování různých vztahů, třeba mezi lidmi nebo mezi nějakými věcmi. Ale doporučuji začít opravdu třeba smajlíkama. Tak a tady je druhá mapa, která ukazuje už takové jako složitější téma, to je moje příprava na státnice, že jsem mi někde našla tu myšlenkovou mapu. A to je v době, kdy jsem se učila na státnice, tak jsem si psala vlastně vždycky jednu první mapu jako zhrnující, kdy jsem při učení to použila jako nějaké výpisky, ještě třeba z té látky, z které jsem se učila, třeba nějaký skript. A už to mě uvízlo v paměti, to, že jsem si to psala do myšlenkové mapy. Ale následně jsem to používala i jako metodu pro vyvolávání z paměti, protože jsem věděla, že díky té myšlenkové mapě mě ta mapa uvízla v hlavě jako obrázek. A věděla jsem přibližně, kde je co napsáno. A pak jsem si vzala prázdný papír a snažila se tu mapu nakreslit znovu. To znamená, ne třeba sice úplně stejně graficky, ale vzpomenout si na všechny ty pojmy, které v té myšlenkové mapě byly. A v té době jsem si uvědomila, že to opravdu velmi dobře pomohlo, protože když jsem pak šla na přípravu před těmi státnicemi, dostala jsem to téma, tak jsem během těch 15 minut neměla ty tendence psat to všechno ve větách nebo v bodech a chaoticky si vybavovat, co tam všechno patří, ale měla jsem ujasněnou tu strukturu. Věděla jsem, aha, tak v hlavních větvích mám toto, v těch se větví další myšlenky a věděla jsem, že mi to, jakoby, že mě to spíš jako uklidní a že si na všechno vzpomenu. A vždycky, když toto přednáším potom nějakým dalším studentům, tak jim dávám samozřejmě nějaké jednoduché téma, začínáme opravdu něčím ze základní školy, i když jsou to starší studenti, například ze střední nebo vysoké školy, tak vždycky si to trénujeme na nějakém jednoduchém tématu, jako například třeba co všechno ví o stromech, nebo co všechno ví o nějakém konkrétním zvířeti, případně o nějakém jejich koníčku a potom si to zkoušíme samozřejmě tak, že tu mapu kreslí z paměti a ověřují si, že to opravdu vyvolání z paměti velmi dobře funguje. Pokud vás zaujalo jako myšlenková mapa jako paměťová technika, tak je dobré to trénovat docela často. Na jednorázovém semináři je to spíše taková jakoby ukázka toho, že to může velmi dobře fungovat, že to můžou takhle používat, ale pokud byste chtěli s někým pracovat tak, aby velmi dobře pochopil, jak
ta mapa, když taková mapa funguje, tak doporučuji nějaké více do těch seminářů, než jenom třeba jeden 60-minutový. Trénujte to na tématech, že vemte si třeba nějakou učebnici, z toho udělejte výpisky a potom si to zkoušejte vyvolat z paměti na prázdném papíře bez jakékoliv nápovědy. A samozřejmě si to trénujte i vy sami, abyste věděli, jak to vlastně funguje. Protože to funguje trošičku jinak, než když třeba řešíte problém nebo plánujete pomocí myšlenkové mapy. A další možností, jak myšlenkové mapy můžete používat už třeba konkrétně na té lekci, je naučit ty účastníky, aby si dělali zápisky právě ve formě myšlenkové mapy. Tady jsou třeba mé zápisky z nějakého workshopu o designu služeb. I když to byl workshop, tak jsem si stihla zápisky dělat a psala jsem si jenom ty nejdůležitější pojmy, které mě napadly a věděla jsem, že nebudu mít čas psát si všechno ve větách a potom teda řešit, kam co k čemu patří, ale myšlenková mapa mi vlastně pomohla uchytit to v těch klíčových slovech. A jak vidíte, měla jsem žádný jiný papír než linkovaný a přesto ta mapa šla a fungovala. Odprostila jsem se od těch řádků, dala jsem si papír naležato a funguje to. Takže můžete kreslit mapu na cokoliv, třeba i na ubrousek v restauraci a bude to fungovat. A poslední, o čem bych se ráda ještě zmínila, je myšlenková mapa jakoby metoda pro týmovou práci, protože jsem ji zmiňovala na začátku jako týmovou práci mezi zaměstnanci, když budete třeba plánovat něco společně, ale ona velmi dobře funguje i přímo na lekcích, kde můžete s těmi účastníky a s malými dětmi, tak i třeba s dospělými, se seniory, s kýmkoliv, určité téma kreslit právě do myšlenkové mapy. A i když ti účastníci v životě o myšlenkové mapě neslyšeli a bylo to pro ně úplně něco nového, tak i přesto to můžete udělat. A čím menší dítě, tak tím je důležitější začít nějakou šablonou, kde jim nedáte prázdný papír, ale dáte jim třeba doprostřed, napíšete jim to téma a rozepíšete jim třeba hlavní větve. Nebo jim aspoň ty hlavní větve nakreslíte a necháte je přemýšlet, co by v těch hlavních větvích mohlo být. V té skupince to oni postupně zapíší nebo zakreslí pomocí obrázku. A pak je několik možností, jak týmově na tom pracovat. Buď může být jedna velká myšlenková mapa a na té pracuje vlastně všichni na tom semináři, které tam máte. Pokud to není mnoho lidí, 20, 30, tak to je samozřejmě možné. Do těch 10 lidí to ještě je docela pohodlná práce. Ale pokud na tom semináři, workshopu máte už právě těch mnoho lidí, 15 už je hodně, 20 to už je nezvladatelné a ještě více, tak to už by nešlo na jeden papír udělat. Tak je potřeba vymyslet, jak vlastně tu myšlenkovou mapu zapojit do toho týmu. Jedna z možností je udělat to tak, že všichni budou kreslit jednu myšlenkovou mapu a pak se to navzájem porovnají. To znamená, že jim třeba, jak vidíte tady na ukázce, dáte popsat, co je to kreativita a každá ta skupinka to s pomocí myšlenkové mapy zkusí zakreslit a pak si to můžou porovnat. A pak zjistíte, že pro některou skupinku bylo třeba důležitější třeba téma o těch překážkách, jaké jsou překážky k tomu, aby člověk byl kreativní. Někdo třeba zase více řešil ty techniky a navzájem se to porovnáváte, mluvíte o tom, diskutujete. A pak je možnost udělat na začátku nějakou základní myšlenkovou mapu, nějakou obecnou, kde jenom zhrnete nějaký úvod o té kreativitě, jenom třeba hlavní větve. A každé té skupince, kterou rozdělíte třeba těch 20 lidí na 4 skupinky, a každé skupince zadáte, aby zpracovalo jedno téma. Jedna dělá techniky, jedna dělá překážky, jedna popisuje, jaká ta kreativita je, jedna popisuje třeba, co ta kreativita je. Samozřejmě to jde dělat i zábavněji, jde to dělat tak, že to není jenom jakoby výuková metoda, ale je to metoda týmová jakoby formou hry. Velmi dobře to třeba funguje i pro malé děti. Příkladem může být třeba předškolní děti nebo i třeba prvňáčci, kteří ještě neumí mnoho psát, tak i tak to můžete použít a velmi dobré je to právě v týmu. Příkladem, jako mým oblíbeným, který se osvědčil u dětí, je téma jaro, léto, podzim, zima. Máte 4 hlavní větve. A místo slov použijete obrázky. A formou hry to můžete třeba i nenápadně naučit tak, že budete mít nastříháno spoustu obrázků, třeba 30 obrázků, které se týkají ročního období. A děti to budou muset rozstřídit. Budou to rozstřídit tak, že nejdříve vystřídí třeba všechny obrázky, které patří pod jaro, všechny pod léto, všechny pod podzimu.
A následně můžete zadat třeba i složitější úkol, a to, aby třeba všechny obrázky, které mají věru, ještě rozstřídili do dalších kategorií a naučit je uvažovat právě v těch kategoriích. To znamená třeba zvířátka zvlášť, rostlinky zvlášť a třeba lidské zvyky zvlášť. A pak to postupně přidáváte do té myšlenkové mapy, vlepujete ten obrázek právě třeba do těch jednotlivých větví, které tam dětem pomůžete vytvořit. A vidíte, že to může fungovat opravdu v jakékoliv věkové kategorii. Myslete na to, že když neumí děti psát, úplně v pohodě, klidně použijte obrázky. A čím starší, tím to samozřejmě velmi dobře funguje v těch slovech. A i když třeba si budete načítat spoustu knih k tomu od Buzana, nebo tu moji, nebo na internetu, spoustu článků, tak se nikdy nenechte zmást, že tam je napsáno, jak to přesně dělat. Vždycky si pamatujte na to, že mapy jsou individuální nástroj, že každému funguje nějak jinak a to, že to někdo nakreslil nějakým způsobem, tak to mělo důvod, protože zrovna v tuto chvíli ten jeho mozek takto uvažoval a stejně tak i vy nebuďte k sobě kritičtí. To znamená, že pokud jednu mapu nakreslíte jedním způsobem a po druhé to uděláte úplně jinak, tak to vůbec není špatně, ale je to nějaký váš vývoj, je nějaký váš stav mozku a toho, jak jste zrovna v tu chvíli o tom tématu uvažovali. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak teď je čas psát do chatu. Každopádně tady vidíte můj e-mail, kam se můžete ozvat, kdybyste měli nějaké dotazy, odkaz na LinkedIn. A já moc děkuji, že jste poslouchali a budu se těšit, že začnete myšlenkové mapy využívat. Děkuji. Haló, haló, už je to lepší? Slyšíme se?
Všechno mi svítí zeleně, mělo by to být v pořádku. Bezva. A vidíte mě? Já se vidím, ikonka je zelená, takže je všechno v pořádku. Dobrý den. Nevím, jestli mě slyší už všichni účastníci, ale zřejmě ano. Počkám ještě na zprávu od organizátorů. Dobrý den, dobré odpoledne všem. Jenom udělám kontrolu slyšení a vidění se. Mělo by být všechno v pořádku. Výborně. Zdravím vás z Vysočiny, kde je krásné odpoledne. Doufám, že ať už sedíte kdekoliv, tak máte také hezké odpoledne. Poprosím vás v případě, že byste mě slyšeli málo nebo moc, abyste se ozvali do chatu. A vzhledem k tomu, že je 16.18 a máme začít v 16.20, tak si myslím, že klidně můžeme začít s lehkým předstihem. Já bych chtěla poděkovat za pozvání na tohle webinářové odpoledne a chtěla bych lehce jenom se představit. Moje jméno je Lenka Navrátilová a dlouhou dobu, než jsem odešla na mateřskou dovolenou, tak jsem se věnovala informačnímu vzdělávání v prostředí městských knihoven, konkrétně v Polické knihovně, kde jsem nastavila určitou konkrétní koncepci informačního vzdělávání. A pracovala jsem tam v podstatě s dětmi od mateřské školky až po maturanty. Vzhledem k tomu dnešnímu tématu bych se ráda věnovala tomu, jak lze velmi přirozeně a nenásilně ze strany knihovníků pracovat s informačními technologiemi v lekcích, jak je zařazovat do toho, co je pro nás jako velmi přirozené, a řekla bych, že to je dokonce naše parketa. Začnu nicméně tím, že se zaměřím, dejme tomu, na ty spíše negativní aspekty. Mám pocit, že zejména v prostředí městských knihoven a to i třeba těch menších, kteří třeba nemají k dispozici nějakého specialistu nebo odborníka, ale jsou tam zkrátka týmy kovaných knihovnic, jsou informační technologie, trochu jako nepřátelské prostředí, je to téma, do kterého se nechce nikomu příliš vstupovat. Je to pořád takový horký brambor, který si přehazují ze strany na stranu učitelé, rodiče a relativně nově v tom vzdělávacím prostředí i knihovníci. Rodiče mají pocit, že by se to všechno, ať už pod pojmem to si teď představíte cokoliv, měli naučit děti ve škole. Učitelé mají pocit, že děti už přicházejí jaksi deformované z nějakého domácího prostředí a knihovníci jsou tak někde na pomezí a stále pokud nemusí nebo není ta poptávka konkrétní v jejich místě, tak se do toho příliš nepouštějí a zůstávají třeba u nějakých databází a počítačových učeben. Je tady samozřejmě také to, že toto prostředí se velmi rychle vyvíjí, neustále máme nějaké novinky a co si budeme nalhávat, je tady pořád i problematika toho, že sami my, učitelé, rodiče, ať už jsme v jakékoliv pozici, jsme často nedostatečně vzdělaní. Sami se zkrátka necítíme jistě v tom tématu, takže se do něj příliš nepouštíme. A to, co bych řekla, že je úplně největším strašákem, tak je to, že si tuhle situaci, která není stále úplně dobrá, bych řekla, obhajujeme tím, že přece ty děti to sami nejlépe umí, orientují se v tomto prostředí mnohem lépe než my, takže proč bychom je to vlastně měli učit. Je to veliký mýtus a je to největší problém, protože děti se samozřejmě orientují velmi dobře a mají velké znalosti, ale pouze do té míry, do které je to pro ně užitečné a do té míry, do které vlastně jako sami chtějí. Což si myslím, že je zase s základním stavebním kamenem pro nás a pro naši práci. Nějakým způsobem se překlopit a definovat tu potřebu těch dětí,
trochu jiným směrem, než jsou jenom nějaké hry a nějaká zábava a nástroje, které k tomu používají. A to už vůbec nemluvím o nějaké bezpečnosti, o bezpečném chování. To bych řekla, že je velká černá díra. Ale pojďme se tomu věnovat nějak konkrétně. Jsem přesvědčena o tom, že není třeba a není ani žádoucí, abychom se my jako knihovníci pouštěli do nějakých jako zbrusů nových a naleštěných věcí. Že to, jakým způsobem vlastně zakomponujeme prvky IT a vůbec nějakých jako nástrojů a inovací jako takových do svých lekcí, nemusíme prostě vymýšlet nic z gruntu nového. Je důležité, abychom to přirozeně, a proto jsem to slovo dala i do titulu tohohle webináře, abychom přirozeně zakomponovali ty novinky a to moderní prostředí do toho, co už vlastně děláme. A to, v čem jsme sami silní. Protože pokud se to budeme snažit nějak jako umělé vlastně nasazovat, tak se v tom nebudeme sami cítit dobře, neovládneme tu situaci a ty výsledky budou tristní, jak vlastně v našich očích, tak v očích těch studentů a dětí. Proto to heslo držme se toho, co umíme. Já jsem tady do té prezentace dala nějaké jako základní priority ve vzdělávání v knihovnách, které já třeba sama ve své práci cítím. V první řadě samozřejmě je to práce s textem. Ať už s naučným nebo s beletristickým. Myslím si, že dávno, dávno jsou pryč ty doby a měly by být pryč, kdy jsme nakopírovali nebo přečetli svým studentům nějaký úryvek z textu a pracovali jsme s ním jenom takovýmhle jako obyčejným papírovým způsobem. A to je jedno, jestli mluvíme o beletristickém nebo naučném textu, ale ten beletristický k tomu samozřejmě svádí ještě víc. My se následně dostaneme v těch slajdech k nějakým konkrétním typům práce s beletristickými i naučnými texty. Dalším velkým okruhem pro nás, pro knihovníky, kde se jako cítíme dobře a myslím si, že jsme v něm opravdu jako výrazně nejlepší, je nějaké vyhledávání informací konkrétních a práce s nimi. Takovým velkým pilířem v té naší práci je i takzvaný model Big Six. Nějaký koloběh, myslím si, že ho jistě znáte, pokud ne, tak si ho můžete někde dogooglovat a dohledat a ověřit si právě vaše schopnosti informace a práce s informacemi. Já velmi často tomu modelu neříkám Big Six, ale třeba i na svých seminářích, pokud někdo se mnou už někdy spolupracoval, tak víte, že já tomu říkám tak jako lidsky a česky cyklus práce s informací. Další věc, kterou máme velmi rádi a do které lze úplně báječně zakomponovat prvky IT, a je vyhledávání, ať už v katalozích nebo v různých databázích, obecně vyhledávání informací tak jako takových. A nedílnou součástí vzdělávání v knihovnách by podle mě mělo být vedení studentů a žáků k nějaké samostatné práci. A to nemyslím práci individuální jako jedince, ale samostatné práci ve skupinách. To znamená vlastně naučit ty děti kooperovat a z toho následně získat nějaké vlastně osobní profity a profity pro mě jako pro jednotlivce. S tím, že velmi důležité je nejenom tu informaci získat, ale dokázat s ní nadále pracovat, nějak ji udržet a prezentovat. Řekla bych, že hlavně v té části prezentací jako mnoho i dospělých uvízlo právě na nějakých PowerPointových prezentacích. A prezentace ze strany studenta může být třeba referát nebo prezentace před spolužáky. A tam si myslím opravdu, že nějaký PowerPoint už nikoho jako neuspokojí ani nepřekvapí. Takže tam je další velké pole, do kterého můžeme zasáhnout a můžeme ty studenty vlastně naučit, jak to dělat dobře a zábavně pomocí nějakých moderních technik a technologií. Pokud se zamyslíme nad tím, jestli ty děti to vlastně potřebují a chtějí, a zamyslíme se nad tou formou, jakým způsobem to chceme předávat a jakým způsobem je to máme učit, tak myslím si, že první důležitý základ úspěchu ve vzdělávání je to ty děti nepoučovat.
neříkat jim, měli byste vědět tohle, musíte se naučit tamhle to, protože se vám to určitě bude ve vašem životě hodit. Pokud to, ta konkrétní znalost nebo dovednost je vaší potřebou, tak a není potřebou toho jedince, toho dítěte nebo té skupiny, tak je to vždycky z té druhé strany něco pasivního. Oni to budou dělat, protože zrovna teď sedí v knihovně a ví, že to tam prostě musí nějak přečkat. Tu aktivitu nějak projdou, ale to neznamená, že je to nějak jako zasáhne. Proto já razím tu teorii, že je třeba u těch dětí vzbudit a vytvořit nějakou jejich vlastní potřebu. Nějakou žádostivost, touhu po té informaci, touhu naučit se něco nového. A proto, aby to takhle mohlo fungovat, tak musí chtít samo to dítě, sám ten student. Není to ale jenom o dětech, ono to takhle funguje i u dospělých. I vám samotným, když bude někdo říkat, měli byste se naučit, jak používat boolovské operátory, tak si řeknete, jasně, někdo mi říká, že bych měl. Ale pokud postavíte toho člověka před konkrétní problém a ukážete mu, že vyřešit ho pomocí, například vyhledat nějakou konkrétní informaci díky boolovským operátorům a ukážete mu tu cestu a jemu se to ověří, tak to bude jeho potřeba to umět, nikoliv vaše, protože on zjistí, že je mu to prospěšné a zjistí, do jaké míry mu to vlastně pomůže řešit různé situace. Nemusí to být vůbec jenom o nějakých jako vzdělávacích potřebách, může to být i o tom, že se zkrátka potřebuje najít něco třeba pro svůj osobní život. A ty studenti sami chtějí. Musím říct, že mě to někdy až jako překvapilo. Pokud jim jenom zlehka otevřete vrátka, tak chtějí vstoupit. Jejich noční můrou je, že prostě budou trapní, že se ztrapní před sebou, před kolektivem. A čím dál tím víc o těch mladých lidí cítím, že oni potřebují nějakého partnera. Nepotřebují někoho, kdo jim bude říkat, co má dělat, ale potřebují někoho, kdo jim ukáže cestu. A musím říct, že už od těch malých dětí je to takový, bych řekla, společenský trend. Oni chtějí být praktičtí, chtějí si ty věci umět zařizovat, ale zároveň vlastně jsou zvyklí na to, že to ti rodiče a ti učitelé jako neustále dělají za ně, protože je to vlastně ta pohodlnější cesta. To už se třeba dostáváme k námětům, které vám mohou pomoci. Já to rozvedu dál v nějakých dalších slajdech. Jedno z velmi častých témat je práce s beletristickým textem. My v knihovnách to děláme velmi často, děláme lekce, které jsou zaměřené na určité spisovatele, na určitá díla, na určité texty. Většinou je to i tím, že se snažíme vyhovět nějakým způsobem našim partnerům, to znamená pedagogům, a zopakovat třeba v té knihovně nějaké věci, nějaká témata, které ty děti mají za sebou v té škole. Jak to tedy udělat nějak atraktivně a zároveň do toho zapojit nějaké moderní nástroje? Jak to udělat tak, abyste nerozvíjeli vlastně pouze v úvozovkách nějaké schopnosti čtení, porozumění textu, ale zakomponovat tam vlastně mnohem víc. Já se vždycky snažím vysvětlovat, že nezáleží zase až na tom, co konkrétně za téma to dítě v té chvíli, v té vaší lekci, jakým tématem prochází. Takže jestli tady Dáša třeba mluvila o Rochovcích a Lumírovcích, tak mě je vlastně úplně jedno, jestli podkladem bude Josef Václav Sládek, nebo jestli to bude Božena Němcová, anebo jestli to bude Dan Brown. Stejně tak, jako to, že se naučíte nějaké myšlenkové mapy, tak nemusí zase až tak záležet na tom tématu. Pokud tedy pracujeme s beletristickým textem, tak co může být třeba dobré a přínosné? Mně se velmi osvědčilo. Teď se mi. A už se mi rozjela prezentace. Velmi se mi osvědčil například storytelling. Když začnu úplně od nějakého primárního zakomponování toho storytellingu do vaší lekce. Není to jenom o tom, že budete používat nějaký nástroj, nějaký, dejme tomu, volně dostupný nástroj, díky kterým vlastně těm dětem ho dáte do ruky, oni budou moci reflektovat například svoji četbu toho beletristického textu. Ale je to vlastně i o tom, že vy potřebujete
nějaký nástroj, díky kterému se ty děti k tomu storytellingu dostanou. To znamená, že v té lekci čteme, dejme tomu, zůstaneme u Boženy Němcové, čteme nějaké úryvky z různých knih Boženy Němcové. První variantou je, že samozřejmě to těm dětem můžete nakopírovat a dát jim to papírově v ruce. To vůbec není špatné, ale můžete to udělat i tím způsobem, že každá skupina, nepředpokládám, že v knihovně máte tolik tabletů a počítačů, notebooků a přístrojů dva, tři v jednom a smartphonu, ale do každé skupiny si myslím, že by měla knihovna mít k dispozici různý nástroj. To znamená, pokud máte čtyři skupiny pracovní v té třídě, tak jedna skupina teoreticky by mohla dostat tablet, jedna skupina by mohla dostat nějaký smartphone, třeba to ty děti i mívají u sebe, tak proč jim nedovolit ho používat. Jedna skupina stačí, když budou mít obyčejný laptop. A je úplně báječné, když třeba děti v 7. třídě v dnešní době posadíte ke klasickému stolnímu počítači. To bývá velmi zábavná zkušenost, protože nikdo z nich už to prakticky jako nezná, opravdu jako klasický stolní počítač s monitorem. Tak za prvé, oni už můžou ten text číst na nějaké obrazovce. A to je nějaká první zkušenost, kterou je dobré a velmi dobré reflektovat s těmi studenty. Dát jim k dispozici klidně i text na papíru, ale zároveň text vlastně v elektronické podobě. Pokud máte nějaké čtečky v knihovně, je výborné to třeba nakombinovat i se čtečkou. A bezprostředně vlastně ještě předtím, než začnete pracovat s obsahem toho textu a než začnete řešit ten čtenářský, tu čtenářskou zkušenost a nějaké čtenářské výstupy a čtení s porozuměním, tak vy můžete vyřešit s dětmi už tu problematiku toho, na jakém nástroji jste četli, jaká to mělo pozitiva, jaká to mělo negativa, jak vám to vyhovuje, jak vám to nevyhovuje. Oni se s tím samozřejmě už někdy různě v životě setkali, což je dobré taky probrat. Ale málo kdy se stane, že se jich někdo ptal, jakou si myslíte, že má výhodu prostě mít nějaký rozečtený text, dejme tomu na tabletu. Jakou to má naopak nevýhodu? Jakou má výhodu mít ty texty a pracovat s nimi v nějakém stolním počítači? Jaké to je číst ty texty na smartphone? A už máte vlastně nějaké podklady. Zaprvé vy mnohem líp poznáváte zkušenosti té skupiny, pokud se budeme bavit o té konkrétní třídě. A pokud s nimi pracujete nějak komplexně a postupně, což je samozřejmě žádoucí, tak už si vytváříte i obrázek třeba o té generaci těch dětí. Je dobré s tímhle pracovat třeba i do budoucna. Vznikají z toho velmi jako zajímavé výstupy. Nicméně, pokud se mám vrátit v první řadě, nějaká zkušenost s tím nástrojem a zkušenost s tím, co je na něm vlastně dobré a co na něm dobré není. Vyjdou vám z toho výstupy toho typu, že pokud to například dítě čte na smartphonu, tak mnohem častěji má tendence přeskakovat nebo si naopak jako velmi rychle přejde na té obrazovce textem, nedočte to celé, když to v té papírové podobě a pořád ty výzkumy hovoří o tom, že v papírové podobě my čteme zdaleka jako nejsoustředění a nejlépe. Což ty děti, když jim to budete říkat, tak to půjde okolo nich, ale když si to vyzkouší sami na sobě, tak najednou zjistí, že ta kniha pro ně opravdu může být jako lepším partnerem než nějaký elektronický dokument. Ale sami uznáte, zase záleží na tom konkrétním textu. Takže pokud je to třeba nějaký naučný text, tak ty výhody čtení v elektronické podobě můžou být zase někde úplně jinde. Nějaké zapisování poznámek a uchovávání je také na jiné úrovni. Proč ale mluvím o tom storytellingu? Druhá fáze ve chvíli, kdy děti mají přečtený text, kdy probereme i to, na jakém nástroji ho četli, jaké to mělo výhody, jaké to nemělo nevýhody, tak se dostaneme k nějaké vlastní práci s tou četbou, s tím textem. O tom se tady bavit nebudu, to není dnešním tématem. Ale potom můžeme přejít k nějaké reflexi, k nějaké zpětné vazbě z toho textu nebo k nějaké vlastní tvorbě a prezentaci toho čtenářského zážitku. A na to třeba storytelling jako nástroj je, nebojím se použít slovo, geniální. V Čechách už se konečně taky dostává do kurzu. Já jsem třeba před nějakými 3 lety používala nástroj Storyboard, kterému mě dovedl web nástroje knihovna.cz, který tvoří studenti pod Kiskem a je naprosto výborný. Pořád se tam dá najít spoustu výtečných nástrojů.
To jen tak mezi řečí vřele doporučuji, protože nikdo z nás nemá prostě čas jako projíždět internet a novinky. Nicméně chtěla jsem upozornit na to, že už i v Čechách existuje občanské sdružení Storytelling, které dělá i různé kurzy, semináře a pomáhá dostat se téhle technice více do vzdělávání. Takže vůbec není špatné se kouknout třeba na tady na tu stránku. Kromě toho, že je to moderní, je to zábavné, používáte přitom právě nějaké jako nové technologie, což těm dětem samozřejmě imponuje a mají mnohem jako větší chuť do reflexe nějakého beletristického textu, i kdyby to opravdu byla ta Božena Němcová, než když ji necháte prostě nějak jako pracovat obyčejně v úzovkách, tak jak to dělají každodenně ve škole. Tak se dostáváme ještě ke třetímu aspektu té věci, a to je nějaká bezpečnost chování v internetovém prostředí. Samozřejmě je třeba tam nějakého přihlášení třeba do toho Storybirdu. A vy tam krásně můžete ty děti naučit i právě to, jak se chovat v internetovém prostředí. Jaké informace jsou osobní, jaké nejsou osobní, co by měly kde uvádět. Pokud ta registrace po nich chce nějaké jako adresy a podobné věci, zda na to přistoupit nebo nepřistoupit. Co vlastně vůbec jsou jako podmínky na různých webech, na které by měly přistupovat. Jak má vypadat bezpečné heslo? Těch věcí je tam celá řada. Je potřeba ale samozřejmě myslet na to, aby se vám neztratila i ta samotná práce s tím beletristickým textem. Tohle všechno se nedá stihnout jako v jedné lekci za třeba jako 70-80 minut. Je potřeba to určitým způsobem rozdělit do více lekcí a ty děti k tomu vlastně vést průběžně, opakovat to s nimi. A já se k tomu dostanu hlavně v závěru, proto jsou dobré ty koncepce vzdělávání, proto je dobré vědět, kdy k vám ty děti přijdou, jak často budou chodit ve školním roce, jestli budou ve vaší péči a v nějakém vašem vzdělávacím cyklu třeba 9 let, nebo jestli to jsou středoškoláci, budou tam jenom 4 roky. To už se dostáváme ale k nějakým jako dalším věcem. Další báječný prvek je komiks a tvorba komiksu. Což ale nemusí být to, že ale může samozřejmě to být to, že vy ty děti necháte nakreslit rukou komiks, ale proč je nepustit do práce s nějakým nástrojem, do práce s nějakou jako novou věcí, která pro ně samozřejmě bude daleko zábavnější. Nehledě na to, že opakuju, že nepředpokládám, že máte prostě v knihovně jako 25 počítačů pro 25 dětí ve třídě. Vůbec ne. Vy můžete ty děti nechat si předpřipravit komiks v té skupině a celá ta skupina už potom pracuje s nějakým konkrétním nástrojem. Opět se opakuju, dostáváte se do toho, že někomu dáte k dispozici tablet, někomu dáte počítač, někoho necháte pracovat klidně fakt jenom na smartphonu. A oni najednou zjistí, kde je výhoda, kdy mají klávesnici, kdy ji nemají, jestli jako je ten touchpad úplně dobrý pro všechny typy práce, nebo jestli je někdy lepší mít prostě v ruce myš. Jsou to vlastně takové malé detaily, které ve finále ale pomůžou těm dětem uvědomit si opravdu nějaké jako základy práce s technikou i s technologií. Takže komiks pro práci s beletristickým textem vřele doporučuji, mám dobré zkušenosti i v kombinaci s poezií. Já velmi ráda používám strip generátor, ale už se to poměrně dost rozmáhá, takže věřím, že najdete i jiné nástroje, které třeba budou vyhovovat vám. Práce s naučným textem. Další velká kapitola, kterou v knihovnách procházíme a snažíme se je děti naučit. Jak tady v té oblasti využívat techniku a technologie jako takové? My samozřejmě se snažíme, a to se opakuji zase na začátku, aby ty děti sami si definovaly nějakou svou informační potřebu. To znamená, nechte je, aby si sami nadefinovali, co vlastně budou zkoumat a na co budou odpovídat. Protože ve chvíli, kdy vy jim vnutíte to téma, tak to nebude fungovat, nebo nebude to mít zdaleka takový dopad. A mě naposledy velmi překvapili osmáci, když pracovali s populárně naučným textem, který vlastně řešil hloubku moří a jednotlivé jako vrstvy, kam třeba až dojde slunko, kde v které vrstvě jsou jaké různé ryby, pariby,
zase já nevím, co všechno, tak jejich výzkumná otázka byla, což je teď aktuální samozřejmě, jestli se Dory z filmu Hledá se Nemo mohla opravdu potkat s mořským děsem. A zaciklili se, měli několik výzkumných otázek a zaciklili se do toho, aby zjistili, co je Dory za rybu, jak hluboko doplave, kde je jaké procento kyslíku, no kyslíku ne, v moři, světla. Neuvěřitelné otázky, které mě jako dospělák, aby v životě nenapadly. Pracovali přes půl hodiny velmi intenzivně a využívali k tomu, aby si odpověděli na tu otázku, k tomu dohledávání informací právě celou škálu nástrojů. Některé s velkým úspěchem a některé s menším. A další půl hodiny o tom byli schopni mluvit. Co se jim ověřilo, co se jim vyplatilo, co se jim nevyplatilo, že nedokázali někdy správně položit otázku. A tam potom přichází náš čas jako průvodců ve vzdělávání. Vysvětlit nějaké vyhledávací strategie, naučit je tomu. Velmi důležité, jaké informační zdroje používají. Vlastně do jakých kanálů třeba v prostředí internetu se pouští. Někdy ani, řekla bych, až teenageři si neuvědomují, jak vznikají informace třeba na Wikipedii. Nechat je vyzkoušet si to heslo udělat. A těch nástrojů, kterými vy vlastně můžete provést v rámci té práce s naučným textem, je celá řada. Různé vyhledávače, ale fungovat, opakuju, to bude jenom v případě, že ta potřeba informační bude z jejich strany. Je tam samozřejmě velká otázka i autorství, netikety, o které jsme se už bavili. Musím říct, že velmi oblíbené u nějakých sedmáků, osmáků, deváťáků jsou citace. Všichni si to určitě uvědomujeme, jak děti rádi citují. A není to proto, že by nechtěli nebo si neuvědomovali nějaké autorství, ale je to zkrátka proto, že nevědí jak, nemají možná ty důvody. A naučit je pracovat s nějakým nástrojem, citace.com, děláte velkou službu jim, sobě, učitelům a celé jejich jako budoucnosti. A zase je to ale o tom, aby dokázali vlastně pracovat s tím konkrétním nástrojem, což je prostě můžete krásně naučit. Další oblastí z toho úvodního slajdu je nějaké prezentování, sdílení a uchovávání těch informací. Pokud naučíte třeba deváťáky pracovat s prezi, tak tvorba referátů a prezentací pro ně získá úplně jiný šmrnc a úplně jinou náplň. Já vím, že to nikdy jako nemusí být úplně jednoduché, ale opravdu to stojí za to. Opět procházíte vlastně s těmi dětmi nějakým cyklem. Jak se registrovat do té služby, jak tu službu využívat, jak si tam uchovávat ty informace, ale zároveň jak vlastně to prezi naplnit nějakým opravdu reálným a dobrým obsahem. To všechno je běh na dlouhou trať. Zase není to věc, kterou byste naučili během 1 hodiny. Ale od 6. do 9. třídy vy můžete krásně naučit prezentovat. A to jak v té rovině vlastně bez IT, tak ale pokud tomu dáte nadstavbu nějakých jako dobrých nástrojů a pokud ji naučíte využívat třeba i ten prezentér. Ty děti se s tím nesetkávají, neumí to a potom jim to časem ale hodně chybí. Myslím si, že když se to naučí v tomhletom věku, zábavnou formou, prezi bych řekla, že asi se nesetkala ještě s dětmi, které by to nebavilo, tak to je prostě pro ně je to pecka, se vším všude. A různé jiné další online nástroje. Pokud tady Dáša mluvila o myšlenkových mapách, existují volné a dostupné nástroje webové, ve kterých vy můžete tvořit myšlenkové mapy. A musím říct, že studenty taky velmi baví infografiky. Kdybychom se bavili třeba o využití těchto nástrojů u menších dětí, potom si docela dobře dokážu představit, že je nenecháte samozřejmě volně se registrovat do všech těch možných různých služeb, ale vy vlastně budete ta jejich prodloužená ruka a takový jako zapisovatel a tvořitel a oni vám budou plnit jenom obsah. Potom si to s sebou vlastně všechno můžou jako vyexportovat, vzít si to do školy. Takže malé děti bych v tomhle případě asi nenechávala jako samotné u všech jako chytrých a nechytrých přístrojů a nástrojů, ale nějak bych to třeba promítala přes projektor a nechávala je k tomu zatím jenom lidově přičuchnout. Starší děti už pod vaším vedením, pokud je třeba v 6. třídě naučíte bezpečná hesla, co jsou to osobní, co jsou to citlivé údaje, tak potom už dál v 7. třídě, pokud je pustíte
do registrace k nějakým nástrojům, tak se vlastně nemusíte bát, protože jste jim dali ten vědomostní základ, jak se všemi těmihle oblastmi jako nakládat a zacházet. Velký hit. YouTubeři. YouTube, videa, prostě návody na cokoliv. Nemám zrealizované, ale mám v hlavě, myslím si, že by to bylo velmi jako zábavné, taková hravá jako fyzika a chemie, to znamená práce s nějakým naučným textem a realizace potom nějakého chemického nebo fyzikálního pokusu, který bude stvárněný třeba formou právě youtuberskou. Myslím si, že to pro ty děti je velká výzva a zabijete několik much jednou ranou. Je tam konkrétní obsah, který bude vyhovovat učitelům ve školách, je tam ta konkrétní náplň práce s informací, ověřování, konkrétní realizace a má to právě šmrnc z toho, že ty děti budou zacházet s různou technikou, s webovými kamerkami, budou to muset někam nahrát, někde se stříhat. To už je asi třeba námět na projektový den, ale v té knihovně s vašimi vědomostmi, jako knihovnickými vědomostmi a prostředí knihovny se jim tohle všechno bude dělat jako lépe, snadněji a budou mít ten informační základ od vás. Myslím si, že to je jako úplně něco jako báječného. Ale odzkoušeno to nemám, to přiznávám. Je to tak jako na projektový den. A věřím tomu, že ne každý učitel chemie nebo fyziky bude nadšen z toho, že by měl projektový den v knihovně, ale mohlo by z toho vzniknout něco jako velmi zajímavého. Kombinace právě práce s naučným textem, s informací, kombinace nějakých IT znalostí a schopností s konkrétním tématem z předmětů fyziky a chemie, myslím, že je skvělé. Samozřejmě je tam i nějaké téma posílání souborů a úložišť, to znamená, na jakém principu fungují všechny jako Dropboxy, ulož to a podobně, jaká to stahování skýtá rizika, opět je tady nějaká jako bezpečnost na internetu. Myslím si, že se tady jako krásně začínají prolínat ta knihovnická, školská, ale zároveň ta civilní prostě témata. Řekněte mi, které dítě v 6., v 7. třídě dneska něco někam neukládá nebo nestahuje. Myslím si, že těch dětí se najde opravdu málo. Alespoň já mám tu zkušenost, ale třeba ve vašem prostředí je to jiné. Kreativitu já jenom lehce proběhnu. Myslím si, že Dáša to tady dost už detailně vysvětlovala. Nejde jenom o myšlenkové mapy, ale o myšlenkové klobouky, o nějaké paměťové techniky, obecně o nějakou kooperaci a seznamování. I do tohoto lze si myslím velmi pěkně zakomponovat IT pomocí různých jako nástrojů a volně použitelných věcí. Takže myslím si, že už je pak jenom na každém, aby se to dohledalo. Ještě je tam jedna oblast, kterou jsem tam nezakomponovala, a to je nějaká dokumentová gramotnost a dokumentová oblast. Pokud jsme se bavili o nějakém naučném beletristickém textu, a tak tohle je oblast taková jako civilnější, která ale skýtá jako velké možnosti právě i v propojení v IT. A já jsem tam mluvila o nějakém e-governmentu. Myslím si, že tam snad někde ještě, ano, mám konkrétní lekce, takže se k tomu dostaneme. Ještě než skončím, protože mi už těch 30 minut rychle vyprší, tak jsem chtěla jenom říct, že to všechno jako nemusíte sami vymýšlet. Že vlastně nemusíte začínat na čistém listu, že nemáte čistý papír. Vznikly úžasné materiály z projektu CINVE, které jsou volně dostupné, tuším, na SlideShareu. Kolegové mě když tak doplní. Existují velmi dobré materiály třeba z kurzu práce s informací, pokud se bavíme právě o nějaké podpoře ze strany Masarykovy univerzity a KISKU. Jsou prostě úžasné věci třeba v Kánově škole a YouTube je taky plný poměrně jako zajímavých, řekla bych spíše námětů nebo inspirací pro nás jako pro vzdělávatele. Ten YouTube já jsem dala hlavně proto, protože si myslím, že pokud jde o IT, tak bychom měli znát jako potřeby, koníčky a zájmy těch dětí, už ty stávající, abychom na ně mohli navázat. Aby to pro ně prostě bylo nejenom zábavné, ale i aby jim to dávalo nějakou novou přidanou hodnotu do jejich dalšího života a nemusí to být jenom jako vzdělávání. Já tady mám pak jenom tak jako velmi stručně vlastně propojeno, jak třeba poezii můžete nakombinovat právě s nějakým komiksem,
jak se tam třeba zaměřit na tu registraci, jak beletristický text můžete propojit s nějakým nástrojem storytellingu a navázat to třeba na skládankové čtení. A když ty storytellingy necháte vytvářet ty děti ve skupinách a pak vlastně výsledky jejich práce posunete o skupinu a ti ostatní potom na základě nějakého storytellingu mají ten příběh znovu vyprávět, jsou z toho úžasné výsledky. Dokážu si představit prostě divadelní hry, klidně celé, jako ve 3 minutových zkratkách, nahrané na YouTube nebo třeba na interní server té školy. Myslím si, že by z toho mohly být opravdu jako pěkné výstupy. Od těch lekcí zaměřené na informační gramotnost si myslím, že jsme se docela bavili. Je to tady jenom tak jako shrnuto. Já se pokusím zrychlit, aby nečekali další kolegové. Je právě ta dokumentová část, ta část opravdu dokumentů běžné denní potřeby. Nechte ty děti, ať si naplánují výlet, nebo co já, prostě výlet na koncert One Direction, já už nevím, co teď mezi těmi dětmi jako letí. Ať si sami vyhledají dopravu, cestu, ať si vytisknou mapy, nebo ať si je uloží do smartphonu, ať si samozřejmě jenom jako vzorově všechno zkusí zařídit. Budou muset projít spoustou registračních formulářů a já nevím čeho všeho. A bude to pro ně jako velká zkušenost, kterou potom použijí ve svém životě. O e-governmentu jsme se bavili. Jako já tady mám napsanou tu byrokracii, protože všichni víme, že je to tak trochu protivné, ale zároveň víme, že musíme s tím umět pracovat, abychom mohli v té době byrokratické přežít. Takže učme ty děti, ať to umějí sami, ať za ně všechno nedělají rodiče, protože myslím si, že kolegové z městských knihoven budou mít tu samou zkušenost jako já, že prostě dítě v 8. třídě nebo v prváku na střední škole přijde s maminkou do knihovny, aby mu vyplnila přihlášku. To je prostě tristní a my tuhle tu situaci můžeme nějak změnit. Myslím si, že je důležité, abychom jim dali tu možnost, aby se učili sami to, o co mají zájem. Je důležité, aby mohli dělat chyby, abychom jim dali vůbec tu šanci. Když budou něco vyhledávat, nechte je to nejdřív vyhledat, byť špatně. A potom je teprve zkorigujte a ukažte jim tu správnou cestu, protože když neudělají tu chybu, dostanou vlastně rovnou od nás všechno nalajnované. Nikdy si myslím, že se pořádně nic nenaučí. O tom, že bychom je měli spíš provázet a být takovými mentory a ne kantory, a o tom už jsem mluvila. Myslím si, že je taky velmi důležité ty děti vždycky ovšem nechat mluvit. Ptát se jich, co si o tom myslíte, proč jsou teda referáty a prezentace taková strašná nuda a nenajdeme spolu cestu, jak by to mohlo být zábavné. Možná pomocí nějakého IT prvku, nějakého nového zábavného nástroje. Pojďte to se mnou ještě zkusit. A můžete si, myslím, změnit velmi jako přístup těch dětí. No a pracovat s nimi nějak průběžně. Spolupracovat s učiteli, může to být zábavné a dobré. Doufám, že jsem vám dneska řekla třeba něco nového. Děkuji vám moc za pozornost. Jsem ráda, že jsem vás takhle mohla vidět prostřednictvím. Děkuji za pozvání a samozřejmě, pokud máte nějaké otázky, tak na ně máme ještě malou chvilinku. Děkuji moc.
Dobré odpoledne. Já vás vítám u poslední přednášky dnešního odpoledne webinářového vzdělávání. A v následující půlhodince se budeme věnovat úvodu k nástroji, který se jmenuje Evernote. Bude to takový opravdu úvod a rychloprůlet. Nestihneme si nic moc extra vyzkoušet. Řeknu vám základní věci, proč je fajn takový nástroj využívat, kde si ho můžete stáhnout, jaké má funkcionality, ale potom samozřejmě ta největší práce bude na vás s tím vyzkoušením. Tak, jdeme na to. Proč využívat nástroj, jako je Evernote? Předpokládám, že když jste se rozhodli navštívit tento webinář, tak jste zřejmě ve fázi, kdy využíváte stále hlavně složky počítače pro ukládání vašich dat, dokumentů, fotek, čehokoliv. A co se týče internetu, tak si třeba ukládáte oblíbené stránky do záložek. Problém u tohohle systému je ten, že ty věci jsou oddělené, nepřehledně, nejsou na jednom místě. Evernote umožňuje všechny tyhle ty věci, vaše osobní data i nějaký internetový obsah shromažďovat na jednom místě. A pokud jste si všimli, Evernote má ve svém logu slona, což odpovídá tomu, že je to taková reprezentace sloní paměti, je to taková externí paměť pro člověka. Takže externí paměť, všechna data na jednom místě. Další velkou výhodou je to, že všemi těmito daty, těmito informacemi můžete na tom jednom místě prohledávat, což znamená, že vaše data jsou mnohem dostupnější. To si pak ukážeme, až přijdeme do samotného prostředí. Jednou z dalších výhod je to, že ta data máte dostupná odkudkoliv. Evernote si můžete synchronizovat, což znamená, že ho máte dostupné nejenom ze svého zařízení, ale odkudkoliv, kde se můžete připojit na internet. Existuje desktopová verze, mobilní verze i verze pro tablet. Co do toho Evernote můžeme ukládat, nebo co s ním vůbec můžeme dělat? Můžeme tam vytvářet nové poznámky, což znamená, že nám nějakým způsobem nahrazuje třeba Word nebo Googlovské dokumenty. A jak už jsem říkala, můžeme tam ukládat spoustu věcí, ale hlavně také sdílet. Což znamená, vytvořím si nějakou poznámku nebo klidně celou složku a můžu ji nasdílet buď veřejně nebo jenom svému kolegovi například. Co se týče ukládání, lze ukládat PDF-ka, webové stránky, obrázky, fotky. Pokud máte mobilní verzi, můžete si vyfotit třeba účtenku a nahrát si ji do Evernote. Dále jsou to výstřižky, nahrávky, ale i videa. Jak získáme Evernote? Můžeme přejít na. Evernote získáme tím, že si vytvoříme účet na stránkách evernote.com. Je to jednoduché, pouze zadáte svůj e-mail, vytvoříte si heslo. Tenhle ten proces už nechám na vás, protože já už svůj Evernote vlastně mám, tak si ho nechci si vytvářet další, to určitě zvládnete. A ve chvíli, kdy se dostanete skrz tenhle krok, tak vás vlastně ten Evernote vyzve k tomu, abyste si stáhli vlastní verzi. To udělat můžete, nemusíte, existuje i online verze. Jak jsem říkala, to je ta dostupnost. A ve chvíli, kdy si Evernote stáhnete, tak to bude vypadat asi takto. Podíváme se teď na jednotlivé možnosti toho prostředí. Pokud vidíte, kurzorem myši zrovna ukazuju na zápisníky, což je podobné složkám z počítače, které znáte. Já jsem si vytvořila pro účely dnešního webináře složku, která se jmenuje Klíček k Evernote pro knihovníky. A tak se do ní můžeme podívat. Takových zápisníků nebo notebooků, záleží v jaké verzi si Evernote stáhnete, můžete vytvořit přímě libovolné množství a třídit tak vaše informace do nějakých kolekcí, pojmenovávat je logicky. Když se podíváme dál,
každém takovém zápisníku můžete vytvářet libovolný počet poznámek. Každá poznámka se vám bude zobrazovat v tomto bloku. Existují různá zobrazení. Můžete zobrazovat jednotlivé poznámky pod sebe a nebo jako horní seznam tady. Klíček k Evernote pro knihovníky se nám přesunul. Když se vrátím zpět, protože už mám nějaké své oblíbené zobrazení, tak se dostanu do prostředí samotného vytváření poznámek, ve kterém jsem vytvořila v podstatě i základ pro tu kraťonkou prezentaci, kterou jste viděli na začátku, kterou vám posléze nasdílím, abyste měli ten základní průchod a odkazy ke stažení k dispozici. Pokud se podíváme, tak to prostředí úpravy toho textu vypadá podobně nebo možná ještě spíš mnohem jednodušeji než Word. Takže když si dám třeba vytvořit novou poznámku, ať do toho teda možná nezasahuju do té prezentace, tak to bude vypadat velice jednoduše. Pojmenuju novou poznámku jako příklad, píšu text, volím si písmo, velikost, tučně, klasicky. A co je tady ale mnohem zajímavější, je například, že do té poznámky samotné můžu vkládat nahrávku přímo z tohoto prostředí, přidávat nějaké soubory a v placené verzi vlastně také prezentovat, tak jak jsem vám ukazovala, podobně jako já. Což znamená, že pokud se vám nechce vytvářet složitá prezentace pro pár minut v PowerPointu, v Prezi nebo jaký nástroj používáte a děláte si kvalitní poznámky, můžete využít Evernote i k tomuhle účelu. Parádní věc, velice důležitá zase pro nějaký pořádek ve svých datech je možnost vytváření štítků neboli tagů. Takže těch můžou být zase spousty a záleží na tom, jaký máte rádi systém. Vždycky to prostředí Evernote bude individuální a vy si ho můžete přizpůsobit sami sobě. Což znamená, že já můžu tady vytvořit příkladový štítek, který se bude jmenovat článek. Můžu tady dát prezentace a následně při tvorbě každé nové poznámky budu mít ty své už existující tagy vlastně našeptávané. Celkově můžete vidět, jaké štítky, jaké třízení používáte. V levém panelu kliknutím na štítky se vám všechny vaše již použité tagy zobrazí a svoje data můžete prohledávat i takto. Když se vrátím zpět, tak k samotným poznámkám mi přijde, že už tohle pro přehled stačí. A teď bych přešla pro mě asi nejdůležitější funkci Evernote, nebo jeden z největších motivátorů pro mě používat tenhle nástroj se jmenuje WebClipper. Teď si kliknu na uloženou instalaci. Máte odkaz v tom souboru, který vám nasdílím, anebo stačí zadat do Google Evernote WebClipper a pravděpodobně vám vyskočí už ten, který je vhodný pro vaše zařízení. WebClipper nám umožňuje, kde pak se nám ztratil, tady. Evernote WebClipper nám umožňuje dělat úžasná kouzla s webovým obsahem, kdy já si vyberu nějakou stránku, která mě zaujala, že to je třeba Evernote, a jednoduchým kliknutím na ikonku slona, která se mi spáruje vlastně s tím prostředím, které se synchronizuje,
můžu ukládat jakoukoliv stránku, na které se vyskytnu. Což znamená, že přímo na ní, místo toho, abych si ji jenom uložila do záložek, které často trpí hroznou nepřehledností, já vlastně mám tu možnost přímo na té stránce napsat nějaké pojmenování. Tady mám Evernote Web Clipper a můžu změnit její název. Evernote Web Clipper z webináře. Což znamená, že já si tu stránku pojmenuji pro sebe tak, jak mi dává smysl. Mám několik možností, jak si tu konkrétní stránku uložím. Obvykle nejpoužívanější funkce, alespoň pro mě, nebo způsob uložení, je full page, což znamená plná stránka. To je ten obrovský rozdíl oproti tomu, když si uděláme obyčejnou záložku, že vidíme pouze seznam odkazů. Tady, když si dám uložit full page, znamená to, že ne, že vidím pouze odkaz, ale následně po uložení já ve svém Evernote uvidím, já to zkusím, pak se sem ještě vrátím kvůli jiným funkcím, ale ať máte tu představu, synchronizovat, ať nám to tady vyskočí. Chvíličku. Jednou. Doufám, že jsem přihlášena na správném účtu, protože se přiznám, že toto není můj počítač. Zkusím to ještě jednou. Evernote Web Clipper. A klíček Evernote pro knihovníky vkládám. Synchronizuju. A výborně, máme to tady. Tak, jak vidíte, chtěla jsem to hlavně kvůli jakoby záložce, tomu, kvůli čemu si děláme záložky, ale místo pouhého odkazu vidím rovnou celou stránku, teď tady velmi špatně. Nevím, proč se stalo zrovna tohle, ale obvykle vidíte v pořádku celou stranu. Takže vidíte přímo náhled té věci, kterou jste si chtěli uložit a nemusíte vždycky tu stránku znovu otvírat na internetu. Další možnost uložení je volba článek. Tohle to není úplně dobrá stránka, zkusím najít nějakou jinou. Dáme si třeba novinky, doufám, že tam nebude nějaká zrovna hrozná zpráva. A když si chci uložit nějaký článek, novinový nebo jakýkoliv jiný, a nepotřebuji nic, co je okolo, nepotřebuji celou stránku, můžu si dát pouze uložit článek, což znamená, pokud vidíte, tady se mi to takto orámovalo. A do toho Evernote, podobně jako mi tam spadla předtím celá ta strana, spadne mi tam pouze tento výstřižek, který zase uvidím a uvidím ho klidně i offline. Další možností pro články je moc hezká věc. Když chci opravdu, jde mi jenom o ten text, nezajímá mě nic jiného, můžu dát Simplified Article, tuto možnost, a text se mi změní do této krásně čisté podoby, pro čtení asi ten nejlepší, odstraní se mi všechny reklamy a zase po uložení můžu tenhle článek vidět ve vlastním prostředí bez internetu a můžu se k němu kdykoliv vrátit. A můžu v něm dokonce i vyhledávat skrz to své prostředí. Další možností je vytvořit pouze screenshot. Takže zajímá mě pouze nadpis, protože je pro mě z nějakého důvodu důležitý. Tak se mi takhle pěkně vystřihl. Můžu do něho ještě něco načmárat, že mě zajímají tady vlajky nebo zrovna Tianqing. Takhle si ho počkrtnu. A zase ukládám to do toho svého prostředí Evernote. To, co jsme si ještě neukázali, skrz ty postupné kroky, je, že v tomto webclipu si můžu volit, do jakého ze svých notebooků nebo složek zápisníků, toto též, chci tento obsah uložit. Což znamená opět větší organizovanost toho, co si chcete ukládat, těch informací, obsahů. Já tady mám pouze vlastně
Vy vidíte tři složky, ale jenom jediná je, kterou jsem vytvořila já, protože pro potřeby dnešního webináře jsem si vytvořila alternativní Evernote, protože si do něho obvykle ukládám osobní data a fotky a nepřišlo mi úplně rozumné to pokoušet. Ale obvykle vám tady vyskočí těch 20 složek, či kolik si jich vytvoříte a můžete si vybrat, do které složky zrovna tenhle ten článek patří. Dále, stejně jako u té poznámky, můžete přímo tady přidávat tagy nebo štítky, takže tohle je článek. A já už jsem tak článek použila pro svoji první poznámku a můžu si ho takhle vybrat. Dokonce další věc, můžu si přidat nějakou poznámku, nějaký vzkaz pro své budoucí já, které se k tomuhle článku v Evernote vrátí. A napíšu si třeba dobrý článek. A budu vědět, že stál za toho číst. Teď mám vybráno zjednodušený článek, aby se mi to dobře četlo. Mám to ve správném nebo nesprávném notebooku, který jsem chtěla a chci si říct, že je to článek a byl dobrý. Vkládám. Synchronizuju. A nacházím ho ve svém notebooku. S tímto tagem. Zjednodušený s fotkou. Přesně tak, jak jsem si ho uložila. To by k webclipperu mělo být, doufám, všechno. Doufám, že jsem vám nic k němu nezatajila, ale na to postupně určitě přijdete sami. Co bych vám chtěla ještě doporučit obecně, ve chvíli, kdy si Evernote i WebClipper stáhnete a pokud patříte mezi ty, kteří se trošku bojí, že se jim něco pokazí nebo si nevěří úplně v technologiích, zkuste hned v té chvíli, kdy to prostředí začnete objevovat, dát sami sobě zadání rozbít to. Mám velmi dobrou zkušenost s tím, že ve chvíli, kdy s něčím začínáte a řeknete si tohleto a dovolíte si všechno poklikat, zjistíte, že na spoustě věcí a hlavně na tom začátku, dokud v tom prostředí nemáte žádná data, zjistíte, že se vlastně nedá moc pokazit a bude se vám to posléze mnohem, mnohem lépe používat. Až se s tím Evernotem více seznámíte, můžete přecházet vlastně k dalším funkcím, které má, anebo vychytávkám, kdy jde do Evernotu přidávat třeba jenom pro takovou ochutnávku nějaká zaškrtávací políčka, takže si tady můžete dělat checklist několik. Jsou tady nějaké remindery, které vám připomenou, že za týden se k tomuto článku chcete vrátit a podobně. To bych vám doporučila ale už na vaše vlastní objevování postupně. A možná ještě další tip, nenechte se odradit. Mně osobně trvalo žít se s Evernotem, já nevím, půl roku jsem se k němu vracela a odcházela, protože to chce určitý návyk a nalezení vlastního systému v organizování těch informací. Nicméně můžu vřele doporučit, protože od té doby, co se mi tohleto povedlo, že jsem se s ním zžila, tak hlavně kvůli tomu Evernote webclipperu, který mám na internetu, už si nevím představit, že bych bez toho Evernote, který mi všechno krásně zorganizuje, měla vůbec nějakým způsobem pracovat. Zmínila jsem vlastně už na začátku, že vám můžu nebo tuto prezentaci nasdílet, což je teda další zajímavou funkcí, kdy jednak můžu vzít pouze tuto poznámku, ale můžu vzít i celý zápisník
klíček k Evernote pro knihovníky a můžu ho dát sdílet. Nějaký takto. Můžu tady nastavit nějaká práva, pokud používáte třeba Google dokumenty, tak tohle to asi znáte. A poslat to kolegovi, se kterým i v tomhletom prostředí můžu chatovat. Přiznám se, že nemám Windows, mám Mac, tak ten chat teď trošku marně hledám a nejsem si jistá, kde se teď objevuje. Nicméně vám slibuju, že je tady. Už se blížíme trošku ke konci a dala bych pak prostor třeba pro vaše dotazy. Tím, že používám Evernote už delší dobu, tak mě možná nenapadá to, co teď přichází na mysl vám. A možná teda z těch posledních věcí existují, tuším, tři verze, co se týká platby. Free verze je pro začátek úplně dostačující. Fungovala jsem na ní asi rok nebo rok a půl. Je tam omezení možnosti ukládání určitého počtu dat za měsíc. Nejsou tam všechny funkce, ale jak říkám, na úplný začátek to stačí. Potom je, tuším, Basic, ve kterém se vám zase něco odemkne, a Prémiová, která vám nabízí úplně už rozmazlující funkce, jako je funkce kontextu, kdy na konci každé poznámky, kterou uložíte, ať už je to vaše vlastní, anebo nějaká webová, zobrazuje, s čím z vašeho prostředí, s jakou jinou poznámkou to souvisí, anebo když vyhledáváte nějakou informaci na Google, tak tady to zase nemám, protože nejsem na svém počítači, ale jenom ilustračně, když bych hledala třeba novinky opět, tak v tomto prostoru zhruba, ano, je to tady, výborně, se vám zobrazí, že teď se tady nic nezobrazí, protože ten můj pracovní Evernote je prázdný, ale zobrazilo by se mi například, že novinky už jsem hledala a uložila jsem si ten a ten článek. Což znamená, že si můžu říct, aha, tímto tématem už jsem se zabývala, podívám se raději, co mám u sebe, jaké poznámky jsem si k tomu udělala. Tak já vám asi moc poděkuju za pozornost v tuto chvíli a budu se těšit na nějaké vaše dotazy, co byste k tomuto tématu, k Evernote, ještě chtěli pro začátek vědět. Děkuju a nashledanou. Tak vypadá to, že jsme skončili. Jak vidíte, program je na konci. Hanka Tulínská domluvila, žádné dotazy se neobjevily.
Poprosím vás ještě o vyplnění evaluačního dotazníku, ať už jste viděli tady ten webinář ze záznamu, nebo respektive celé to webinářové odpoledne, kterýkoliv z těch webinářů ze záznamu nebo naživo. V chatu je odkaz na evaluační dotazník. A věřím, že adresa není zas tak složitá, abyste i když se budete dívat ze záznamu, ji dokázali přepsat. Takže uvítáme jakoukoliv zpětnou vazbu. Dotazník je nastavený tak, že na každý webinář v tom programu se vyplňuje dotazníček zvlášť, je krátký, takže věřím, že vám nezabere nějak moc času, i pokud jste se dívali na celé webinářové odpoledne, takže byste ho měli vyplnit čtyřikrát. Tak ještě jednou děkuji za pozornost, za to, že jste přišli, přestože už se tak těsně přiblížilo léto a určitě máte velmi bohatý program i jinde a jiný tady ten čas. A věřím, že se potkáme znovu. Další webinářové odpoledne nás čeká přibližně v polovině září, opět na témata využití technologií ve vzdělávání, především v knihovnách. Díky za pozornost a přeji pěkný večer.